Go live, právě jsme live, to znamená živě, tak aby se to líbilo i milovníkům českého jazyka. Dneska tu nebude probíhat žádný brainstorming, ale mozkobouře nad tématem Nedáme Bruselu vaše auta. Není to úplně téma, je to spíš heslo, které můžete potkávat na našich billboardech, pokud projíždíte českou krajinou, tak jste si určitě všimli, že jedno z našich hesel míří přímo na komoru, na všechny motoristy, automobilisty, na všechny, kteří si uvědomují, v jakém ohrožení jsou automobily se spalovacím motorem, v jakém ohrožení je naše peněženka z důvodu Green Dealu. Zkrátka pro všechny, kteří si nepřejí, aby tady ty zelené experimenty z dílny Evropské unie byly prováděny na nás, na našich autech, a možná spíš taky na našich dětech, protože ty zákazy mají přijít postupně v roce 35, v roce 50 a tak dále a tak dále. Já mám velkou radost, že už teď nás sledujete na našem facebookovém profilu, sledujete nás možná i přímo ze Zoomu, pokud jste se připojili, takže pro ty, kteří nás teď v tuhle chvíli sledují na profilu Svobodných, tak připomínám možnost, že se můžou připojit do Svobodné hospody. Odkaz vidíte v popisku tohoto videa. Určitě budeme rádi, když otevřete dveře naší Svobodné hospody a budete si s náma povídat, protože Svobodná hospoda, to je ten prostor, kde si můžete svobodně vyjádřit svůj názor, kde můžete říct vše, co si myslíte o Green Dealu, vše, co si myslíte o tom, jakým způsobem je znepříjemňován automobilistům a motoristům život. No a ještě předtím, než se pustíme do samotné debaty a diskuze, tak já propojím tady tohleto vysílání i s ostatními přátelskými stránkami na Facebooku, tak, aby se to dostalo k co největšímu množství lidí. Tak, ještě tady odkliknu 1, 2, 3 a my budeme vidět na ještě větším množství profilů a tím pádem se určitě přidá ještě více lidí do té naší diskuze. Už teď tu ale vidím nějaké známé tváře. No a než se pustím do představování, chvilku ještě vyčkám a už jsme na všech profilech, na kterých můžeme být. Takže z toho mám radost. Sledujete nás v tuhle tu chvíli Svobodná hospoda, jako obvykle v pondělí večer v 8 hodin otevřela své brány bit.do/svobodna-hospoda. To je to místo, kde se můžete připojit k našemu streamu, kde si můžete s námi povídat o tom, co vás napadá v souvislosti se slem Nedáme Bruselu vaše auta. Myslím, že už nemusím blíž představovat tohleto heslo. Myslím si, že všichni automobilisti a motoristi ví, co je tím myšleno. No a já se zeptám, protože vím, že tady mám specialisty na téma automobilů a motorů spalovacích a dalších teda pojízdných vehiklů, které se vyskytují na našich silnicích. Vím, že tu máme Mojmíra Mikuláše, vzácnou návštěvu, člověk, jedeme autem, jak se to jmenuje, Mojmíre, řekni to prosím tě správně, ať to tady nekomolím. Říkáš to dobře, náš spolek se jmenuje Jedeme autem. A momentálně teda valnou část své činnosti směřuje teda k putování s peticí počer, s peticí spalovací motory v našich autech chceme. Jestli jste tuhle tu petici ještě nepodepsali, tak se určitě podívejte na stránku jedemeautem.cz, kde si ji můžete vytisknout, tak pokud patříte mezi fandy svobody, fandy automobilů, fandy toho současného stavu, kdy mobilita a pohyb napříč celou Českou republikou není omezován tak moc obsahem vaší peněženky, jako by mohl být, kdyby byly dostupné jenom elektromobily, nebo kdyby stál benzín třeba 44 korun za litr, tak určitě podepište tuhle petici, nebo se případně zastavte u nějakého stánku, kde tahle petice bude k podepsání. Vítám tady další příchozí, mám z toho radost, že je nás tady čím dál tím víc, tohleto téma určitě táhne. Mojmíre, zeptám se tě,
jak táhne vaše petice? Ty už máš nějaké petiční akce za sebou, jak reagují lidé na vaší petici? Tak já děkuju teda, že mám možnost tady, děkuju za tvoje slova, představení petice a že mám možnost se tady vyslovit. Já bych spíš jenom vodu jakoby decentně zkusil poupravit jenom to, co jsi říkal, a je to věc, o který jsme se někdy jako bavili trochu. Samozřejmě to, co my říkáme, braňme auta, teda necháme si vzít auta Bruselem, ty jakoby hodně spojuješ a je to hodně spojený jakoby s tím Green Dealem. Ale ono fakticky jakoby ten útok na ty auta není jenom prostřednictvím Green Dealu, ale ten zásadní jakoby útok je i prostřednictvím těch ekonorem, nejvíc teda konkrétně prostřednictvím té Euro 7, o kterých parametrech se stále jakoby jedná. A chci tím jenom říct, že samozřejmě celý Green Deal je jeden obrovský průser, tady se v hospodě se to dá jakoby říkat, který samozřejmě primárně tam zahrnuje ty auta, ale on ten konec těch spalovacích motorů by mohl přijít právě jako mnohem dřív vlastně než ten Green Deal, pokud by byly prosazený vlastně ta Euro 7 v nějakých těch parametrech, kterých byla navrhována. A i ta Euro 7 je právě obsahem vlastně té naší petice, na kterou ty se stal, což jsem rád. Ta petice má online, v té online podobě asi 2600 podepsaných petentů a vlastně s ní v nějaké míře, co můžeme, objíždíme ČR a myslím si, že ta petice na těch místech, kde samozřejmě já s tím primárně jako navštěvuji místa, kde motoristická setkání, kde lze očekávat velkou podporu, která samozřejmě tam je. A ty reakce jsou velmi pozitivní a kdybych to přenesl, a nemluvím dlouho, ale kdybych to přenesl vlastně jako do té politické roviny, protože myslím, že tady většina ví, že jsem i 6 let byl ve Svobodnej, teď v Trikoloře, ale že samozřejmě asi ten vztah negativní k EU mám zakořeněný stejně jako vy ostatní. Velmi pozitivní na tom, jako vnímám vlastně fakt, že vlastně tahle ta věc se dotýká vlastně možná poprvé spoustu lidí, těch motoristů, který vlastně ani ten vztah k té Evropské unii dosud nebyli nucený nějakým způsobem řešit. Vlastně všechny věci, které se děly, se jich nedotýkaly jako primárně opravdu jejich osobních svobod. A tohle vlastně je první věc, která jako je zasahuje a řekl bych, že spoustu vlastně těm lidem i to mínění a ten vztah k té Evropské unii vlastně v tomhle tom docela mění. Takže jakoby je to trochu pozitivní jako z hlediska řekl bych, politický profilace našich uskupení, ale samozřejmě takovou drastickou formou. No. Tak já už se odmlčím teda zatím, ať může mluvit někdo další. Díky. Já ti děkuju za tohle, ještě ti to rychle pinknu zpátky. Ty jsi říkal, že chodíte na motoristická setkání, tak přeci jenom sledují nás už nějací diváci, nějací fanoušci té petice určitě. Máte v plánu v nejbližší době ještě nějaké podobné setkání, kde by bylo možné petici fyzicky podepsat? Určitě máme. Jestli se někdo podívá na stránky jedemeautem.cz, tak tam ten kalendář je nějak aktualizovaný. I ve Svobodných jsou lidi, třeba Jirka Randula, který si tu petici vzali tak trochu jako za svý a snaží se jí primárně nabízet někde. Na Moravě jsou tam ty výčty a já v těch Čechách určitě ve čtvrtek budeme v Brně na náměstí, kde je spoustu, řekl bych, fandů té naší petice. Určitě, kdo se podívá na naše stránky, tak tam možnost najde. Tak, všichni už teďka určitě rozklikávají stránky Jedeme autem.cz, ale my se vrátíme zpátky k tomu, už co ty jsi zmínil. Ta věc je širší, netýká se jenom Green Dealu, ten útok na tu automobilitu.
nebo na mobilitu lidí, na tu nezávislost, na to, aby se mohli nějakým způsobem pohybovat sami po vlastní ose a nemuseli se spoléhat na nějaké hromadné dopravní prostředky, tak ten už tady vnímáme delší dobu, zvlášť my, kteří jsme citliví vůči všem svobodám, které nám postupně ubývají. Ovšem, Green Deal je útok, který nemá obdoby. Norma Euro 7, stejně jako ty předchozí euronormy, část těch již existujících aut staví v podstatě mimo zákon, pokud se neupraví tak, aby splňovaly ty emisní a další nějaké předpoklady provozu. Takže tam vždycky šlo o postupné ukrajování části těch automobilů, které třeba se nedostanou na trh. Víme aktuálně, že třeba oblíbená Škoda Fabia už nebude vyráběná v kombi verzi. Těch případů aut, která mizí postupně z trhu, určitě je hodně. Vím, že třeba automobilka Suzuki mnoho svých modelů vůbec do Evropy neexportuje, neimportuje, protože zkrátka pro ně nemá smysl ta auta předělávat na evropský trh, takže jezdí jenom jinde než po trhu evropském, nebo spíš unijním, abychom byli přesnější. No a my se tím pádem můžeme bavit nejenom o tom Green Dealu, ale i o ostatních rozměrech omezování té svobody motoristů, ale možná se můžeme částečně bavit i třeba o tom, že elektřina, elektrická energie, to všechno se zdražuje právě i v souvislosti s Green Dealem, v souvislosti s tím, jak mají v plánu zdanit třeba pohonné hmoty nebo tu elektřinu, na kterou by v budoucnu měla jezdit všechna auta, pokud se nevymyslí ještě nějaká jiná technologie. To je právě možná i to, co hodně lidí kritizuje, že tady Evropská unie vyhlašuje plány směrem k roku 2050 a nikdo si neumí představit, jaké technologie tou dobou budou ty nejefektivnější, ty nejlepší, a naše děti si možná budou ťukat na čelo, pokud si poslechnou naší diskuzi o elektromobilech, protože v roce 50 budou třeba lítat nebo dělat úplně něco jinačího. My jsme dneska měli taky zajímavou osobní zkušenost, protože jsme se ptali lidí v Třeboni a v Suchdole takové anketní otázky na kameru, ale to se třeba ještě bude probírat později. Vím, že zvlášť třeba mladí kluci, kteří se už těší, že budou mít řidičák a že si pořídí auto, tak byli trošku vyukaní, když se dozvěděli, že by možná v budoucnu žádné klasické auto už řídit nemohli. Takže bylo to určitě zajímavé. Uvidíme, jestli ten materiál se zpracuje v dohledné době. No ale já se zeptám na oplátku, protože jsem se prvně ptal automobilisty a obhájce automobilu. Zeptám se Luboše Záloma, známého cyklisty nebo známého neautomobilisty, neřidiče. Luboši, my už jsme se tady bavili minule, když to bylo velice aktuální, třeba o tom omezení předjíždění cyklistů. Ty jsi říkal, že tě to trošku uráží jako cyklistu. Tak jak vnímáš ten aktuální plán Evropské unie zakázat prodej aut se spalovacím motorem od roku 2035? Protože tenhle konkrétní plán v době, kdy jsme se bavili o předjíždění cyklistů, ještě známý nebyl. Tak já ho vnímám jako další kapitolu celé té ekologistické politiky a tam je asi potřeba si nejprve uvědomit, o co tady jde, že tady v žádném případě nejde o to zachránit planetu a pomoci planetě, pomoci přírodě, ale prostě přinést lidem co největší újmu, donutit je k co největší oběti. Klidně by se to dalo nazvat jako filozofie nebo ideologie nedostatku. Jo, zatímco vždycky nějakým způsobem prostě panoval názor, že budoucnost bude čím dál tím lepší a budeme si žít v čím dál tím větším pohodlí a možná někteří z nás, nebo možná, že i všichni, kteří jsme vyrůstali v 80. letech a četli jsme si časopis ABC mladých techniků, tak tam určitě byly takové ty futuristické články, jak se bude žít v roce 2050 nebo 2029 a tak všelak podobně. A byly tam takové ty představy o tom, že budou ty létající auta, bude se lítat na Mars prostě běžně a budou ty orbitální stanice na oběžné dráze a prostě bude to taková ta technologicky vyspělá společnost. A ono to teď vypadá, že
pod vlivem téhletý ideologie, tak se naopak blížíme k tomu, že ne, že budeme dělat ty postupné kroky k tomu, k té více technologické společnosti a k většímu pohodlí a tak, ale budeme naopak dělat ty kroky zpátky, aby jsme se vrátili, když bych to řekl úplně do extrému, ale myslím, že ten princip to celkem vystihuje, aby jsme se vrátili zpátky do jeskyní nebo zpátky na stromy. Vlastně tady se poprvé, a já si myslím, že to je opravdu poprvé, že se tady prostřednictvím politiky a prostřednictvím kultury lidem říká, že se mají mít hůř, že si mají velice zásadním způsobem snížit svůj životní úroveň a nějaký svůj výhled do budoucna, výhled, jak budou žít. A mě na tom děsí to, že ti vlastně politici jsou schopni jim to od toho řečnického pultu říct a ti lidé se prostě nebouří zatím. Já si myslím, že to je proto, že si zatím ještě nedokážou úplně lidi představit, že se to opravdu děje, že je to skutečnost a že ta budoucnost, na kterou jsme se těšili, kterou jsme samozřejmě nějakým způsobem jsme o ní přemýšleli, když jsme byli daleko mladší a měli jsme samozřejmě ten výhled do budoucna daleko širší, tak to nakonec vypadá, že to tak nebude a opravdu se budeme mít hůř. Já mám takový pocit, že už se to objevuje v takových těch aspektech, jakože americký muž bílé pleti je dneska v západním světě demografická skupina, u které se reálně snižuje jeho doba dožití. To je asi poměrně alarmující. Takže lidi zatím mlčejí, protože si nedokážou představit, o co tady opravdu jde a možná mají představu, že lidem nebo že těm ekologistům a těm politikům opravdu jde o to zachránit planetu a zachránit přírodu. A já si myslím, že náš úkol, my, který na to máme ten náš názor a víme, jak to je. Já myslím, že můžu tady směle říct, že my víme, jak to je. Tak náš první úkol je říct lidem ne, ti všichni zelení aktivisté, tak těm nejde o dobro lidí, těm jde o planetu bez člověka. Já jsem si tady napsal jenom takovou jednu poznámku, jak vlastně taková ta mediální kampaň proti autům, jak začíná být absurdní a kam asi bude postupně mířit. Na hlavním nádraží je v Praze, tak jsou tam panely reklama Českých drah a tam je vyobrazená rodina, jak jede na výlet, má tam připravený auto a to auto je asi tak 10x menší, než jak je velký normální auto. A heslem toho plakátu je: tak velké by muselo být vaše auto, kterým jedete na dovolenou, aby se jeho uhlíková stopa vyrovnala uhlíkový stopě vlaku, abyste si snížili tu uhlíkovou stopu. Mně to přijde samozřejmě úplně absurdní, ale trochu se bojím, kam to půjde dál, jo, protože když jim vlastně dovolíme takhle masírovat lidi, tak za chvíli budeme mít plakáty typu poříte si pouze jedno dítě, protože druhý dítě je obrovská zátěž pro planetu. Nepořizujte si psa, protože pes je taky špatná věc. Nejeste maso, to už tady máme. Dejte rodiče do domova důchodců, protože když je budete mít doma a budou žít prostě v blahobytu, tak tím prostě škodíte planetě. A možná se dočkáme i plakátů na téma zabijte se, protože ta planeta trpí díky vám. Takže já si myslím, že nejprve... Jasně, každý to pocítí na sobě sám, že si to auto nebude moc dovolit, ale první, co je potřeba si odpovědět na otázku, proč to ty aktivisté a proč to ty politici dělají. Že to dělají opravdu čistě s cílem poškodit co nejvíc lidí, ublížit co největšímu počtu lidí a ideálně uvrhnout celé národy do neskutečné bídy. To je asi první, co je potřeba si říct. Luboši, díky, že jsi to trošku rozšířil a že jsi tam dal ten přesah. Přeci jenom ta dnešní svobodná hospoda je konkrétnější, týká se opravdu, ten nadpis se týká aut, protože na konkrétním příkladu lidé snáze pochopí větší problémy, které jsou obecnějšího rázu, až když se jich to dotýká, až když o to auto přijdou, nebo když mají obavu, že o něj přijdou, tak až v tu chvíli vlastně začnou pátrat o té skutečné příčině. Takže je třeba pojmenovávat tu příčinu,
která předchází těm důsledkům. Přesto tak, aby to pro lidi bylo uchopitelné, zkusíme se vrátit potom k autům, i když se koukám do komentáře. Jestli bych mohl, podle mě ten důvod, proč si to ty lidi ještě zatím neuvědomují dostatečně, je ten, že oni pořád ještě mají představu, že ta elektromobilita dává ekonomický smysl, že to prostě bude fungovat, že si to budeme moct nějakým způsobem dovolit, že ta síť to utáhne, a oni si pouze prostě domnívají, že to jejich auto na ten spalovací motor tak bude nahrazeno autem na elektriku, a vlastně se pro ně nezmění nic. Jo. Oni ještě nechápou ty ekonomické důsledky. Určitě máš pravdu. Ohledně toho obecného, o čem ty jsi mluvil, tak ohledně toho vlastně mluví petice no-deal.eu, která je z dílny odchodu, hnutí odchod, právě rozšířilo tuhletu petici nejenom na téma automobilů, byť to je ten nejčastější případ, o kterém se bavíme, ale i na ostatní rozměry právě toho zeleného balíčku, který prodraží mnoho věcí a který by nakonec měl dávat emisní povolenky třeba i na domácí topení. Zkrátka v tu chvíli, kdy připustíme, aby Evropská unie jakkoliv řídila naše životy v takovémto rozsahu, tak je v podstatě jedno, jestli, dejme tomu, mluví o autech, nebo mluví o kotlích, nebo mluví o komínech. Prostě tohle je něco, co je nepřípustné. Možná, že v Bruselu a možná, že ve velkou městech na západě od nás si třeba dovedou představit, že žijí v takovém blahobytu, že jejich snížení toho blahobytu nebude pro ně zas tak zásadní, ale určitě pro řadu lidí, kteří žijí dneska na vesnici, by to, že přijdou o svůj automobil, bylo zásadní hodně. Těžko by se asi obsloužili lidé, kteří bydlí v obci, kde není nějaký obchod, kde není pošta, kde nejsou tyhle ty základní služby. Těžko by se takový lidé obsloužili, když by se nemohli dopravovat do nějaké vzdálenější fabriky, kam chodí do práce nebo někam jinam. Zkrátka tohle, co ty říkáš, je určitě zásadní věc, že si pořád myslí, že na ta elektroauta dosáhnou, ale ono je zajímavé i to, že někteří prostě ze zásady chtějí slyšet zvuk motoru. Slyšel jsem pár lidí, kteří mi říkali, že mají hybrid nebo že už zkoušeli řídit elektroauto, že jim to zkrátka nevyhovuje, že prostě neví, jak to mají řídit, jsou zvyklí na něco jinakšího a cítí se nesvoji, když řídí takovýhle nějaký tichý vůz. No, ale určitě většina z těch lidí si právě myslí to, co jsi říkal ty. Zajímavé je, že třeba z těch reakcí neví, co to znamená Green Deal. Že polovina lidí v podstatě tohleto anglické sousloví neznala, jsou si vědomí některých opatření a omezení, které se týkají té zelené politiky a rádoby ekologické politiky, ale když jsme se potom zeptali na blackout, často si to pletli s lockdownem a zkrátka je potřeba i při té naší komunikaci o těchto těch věcech ty věci vysvětlovat tak, aby tomu většina z nich rozuměla. A vůbec nejzajímavější mě přišlo, že si ani jeden z těch asi 20 lidí nebo 30, se kterými jsme vedli další rozhovor, ani jeden z nich si nevšiml toho, že v Německu byli na pokraji právě výpadku elektřiny, což je předzvěst toho, že samozřejmě elektromobily nebudou moc používat všichni, kteří dnes používají klasická auta. Dal jsem anketu, protože jsme interaktivní, svobodná hospoda, můžete hlasovat při sledování našeho videa, jestli máte nebo nemáte řidičský průkaz, abychom trošku tušili, s jakými diváky se dneska bavíme, pro koho vysíláme. A já se rovnou zeptám i tady, kdo může, ať si prosím zapne kameru, ať na něj vidíme, můžeme si zahlasovat. Teď už jsme tu v nějakém větším množství lidí. Tak kdo z vás má řidičský průkaz pro osobní automobil? Zvedá ruku.
Tak, 4 na 3 z těch, kteří jsou vidět na kameře, většina z vás ano. Tak se zeptám Karla. Karle, ty jsi do komentářů psal, že jsi cyklista. Jak se díváš na to, že bychom měli mít v budoucnu zakázáno jezdit s auty se spalovacím motorem, nebo nejprve by bylo zakázáno je prodávat? Jak říkal, zdravím, dobrý večer, jak říkal Luboš, tak je to přesně o tom, že je to to úplně omezování, úplně zbytečný. Tady v tom, jo, kdybych nechal normálně spalovací motory. Já se rád svezu, já jezdím na kole, mám 8 kol, já jezdím na kole do práce, jezdím každý den v dešti, v zimě jezdím na kole, takže mi to nevadí a já jsem zvyklý na kole šlapat, je to něco pro zdraví. A je to každýho volba, jak chce to. Ty auta bych tady v tom vůbec neřešil, mě to je úplně tady v tom smyslu úplně jedno, ty auta. Vybore. Co se týče třeba toho předjíždění 1,5 metru, jako cyklista, to oceňuješ takové omezení? Vůbec, to mě vůbec nebere. Já jezdím po cyklostezkách nebo jezdím po chodníku, když mi nastaví měšťáci, tak slezu a když je vidím. A já se vyhybám po silnici, jako vůbec po silnici nejezdím. Já mám trasy udělaný, jezdím po cyklostezkách hodně, jezdím po sebe mimo silnice a vůbec se to neřeším. Je tu málo cyklostezek v Praze vůbec, tam to není propojený, že jo, pravý, levý, břeh a tak dále, tady to vůbec není vymyšlený, ale není to jako v Německu, Rakousku a tak dále, ale já to neřeším, já se snažím jako jezdit mimo a neohrožuju a nikomu se nemotám na silnici, jako. No, když někde na vesnici tam jedeš v Jižní Čechách, když jedeš tam stejná, jedeš na Hluboku, tak tam je krásná cyklostezka, že jo, perfektně okolo Vltavy, jo, vůbec je to, tak, aby to mělo být, a tady to bych neřešil prostě. Já se snažím vyhýbat, já se nemotám na silnici nikomu a neriskuju svůj život. Tak to mám já postavený. Tak je potřeba si říct, že třeba v Praze vzniklo poměrně hodně cyklopruhů. No, cyklostezky tam nějakým způsobem vznikají. Co třeba ty cyklopruhy? Já vím, že si na to stěžují často řidiči sanitek. Ty tady jsou a na tom málo koho vidíš. Na cyklostezkách vidíš hodně, jako tady jsou ty chodníky na Černáku, tady to se dá jít po cyklostezkách dolů, až tady vyjedeš jakoby na Prahu 8, ale ty pruhy málo kdo jako využívá, tady vidím, jako málo koho tam vidím na tom, jo, to jako pro Praha, říkám, je taková specifická, není to propojení úplně přes tu Prahu, musíš jakoby jet jakoby chvilku po silnici a já jezdím denně, říkám, já tam mám kousek, že jako jezdím 5 kilometrů, tak není takový, ale jezdil jsem i víc, jezdil jsem i na Prahu 4 z Prahy 9 jako do kopce a říkám, není to tady úplně propojení, jako by to mělo v Rakousku nebo ve Vídni, v Mnichově, tam to máš krásné propojení, až navazuje to, že tady to tak není udělané. Ta Praha je, jsou tady ty zóny ještě modrý, že v té Praze udělané takové věci. Jo. Já na těch pruhách nevidím jako nic úplně, jako nápad to nejšpatný, ale moc lidí na tom nevidím, že by tam jako jezdilo. Když ty cyklostezky jsou hodně jako teďka využívaný, jsou tady ty nový udělání asfaltovky, asfaltový pěkný, zasadlali se nahoru okolo, byl jako to je krásný a tam jako lidi jezdí, ale na těch pluhách moc to, jako, že si to někdo najede, přejede, ale moc lidí tam nevidím jezdit takové na tom. To je můj jako osobní pohled cyklisty, tady jezdí denně. Jo. Já jezdím deštím, je to jedno, já jezdím deštím v zimě, jezdím každý den, takže. Já jsem co si jako cyklista myslíš o úsekové měření, to je taky takový nešvar, který se rozmohl. Já to vidím čím dál tím víc, když cestuju. Připadá mi, že mě to rozptiluje od řízení, protože místo toho, abych plynule, tak neustále koukám po tachometru. Ano, souhlasím s tebou. Souhlasím, rozptiluje mě to taky mě to rozptiluje, taky mi to nepřipadá nějakým užitečným. Vím, že já to vám. Souhlasím. Dobře, my se teda posuneme od cyklistů opět k řidičům. Ivana je přihlášená opět, stejně jako minulý týden na Svobodné hospodě. Když si přečteš heslo Nedáme Bruselu vaše auta, co z toho tě napadá, Ivano? Co tím vlastně podle tebe jako adresáta toho sdělení chce říct ten, kdo si tohle z toho heslo píše? Myslíš, že si lidi opravdu představí tu unijní legislativu, ty unijní zákazy? Myslím si, že vůbec ne. Obecně bych řekla, že lidi vůbec nemají představu,
do jakých všech oborů a oblastí našeho života vlastně Evropská unie zasahuje. Že to vlastně naše peněženky pociťují každý den, ať už je to ve výši DPH, ať je to vlastně v platbách za elektřinu a podobně. A vlastně v každé oblasti, každý den se vlastně pořád srážíme s unijníma směrnicema, legislativou obecně. Lidi to bohužel nevědějí. Pořád vlastně vnímají Evropskou unii jako hodného strýčka, který se vlastně o nás stará, díky kterému můžeme cestovat, díky kterému můžeme obchodovat, a velmi těžko se vysvětluje, že ty věci se mají trošku jinak. Z mýho hlediska ty spalovací motory je jenom jeden ze střípků v celé té mozaice, která vlastně nám ukazuje, jak nás krůček po krůčku vlastně zbavují veškerých svobod. A můžeme začít zrovna těma autama. Můžeme klidně pokračovat snahou o to, aby se úplně zlikvidovala hotovost. Prostě veškerý tyhle ty kroky, které jsou tvořené, vlastně nevedou nikam jinam, než k tomu, že člověk bude neustále kontrolovaný, ale hlavně bude především závislý. Veškeré tyhle ty věci, jako je ta hotovost, jako je mobilita a tak dále, vlastně dávají člověku nezávislost, určitý druh svobody, a to si myslím, že to je přesně to, co je teď trnem v oku a to, kam vlastně ta Evropská unie celou dobu míří. Pak když si k tomu připočítáte snahu odzbrojovat obyvatelstvo evropský a podobně, tak to všechno dává tak logický obrázek, že je z toho trošku jako špatně člověku. A ostatní lidi to nevidějí. Dala si do toho rozměry další, dala si do toho i vlastně ty ostatní svobody, které jsou nám ukrajované. Když se tě zeptám napřímo, třeba teď se zdražuje elektřina, zdražuje se benzín, nafta trochu pomaleji, protože se snížila spotřební daň. I tak, ale to zdanění pohonných hmot je u nás celkem vysoké. Myslíš si, že tohle to je něco, co lidem napoví, že se něco děje, v souvislosti právě s tím Green Dealem, protože nedáme v Bruselu vaše auta přeci jenom pro toho, kdo se o to nezajímá, nemusí být tak jednoznačné, ale to, že se zdražují pohonné hmoty, to, že energie je čím dál tím dražší, tak to je asi něco, co přehlídnout nikdo nemůže. Tak ty třeba ze svého okolí máš takovou zkušenost s lidma? Mám hodně, ty lidi se to opravdu nespojují. Zdražuje se úplně všechno. Zdražuje se maso, zdražuje se bydlení, zdražuje se benzín. A to jsou věci, které vlastně ty lidi domýšlejí se určitých příčin, ale rozhodně si nespojí, že zdražování benzínu souvisí s Green Dealem. Popravdě řečeno, jako kdo z těch lidí vůbec slyšel o zdražování v Německu, který teď probíhalo, vlastně vůbec, jaký to má příčiny nebo nemá. Myslím si, že to jsou věci, které musíme jakoby spíš asi říkat hodně nahlas, ať je to opravdu o tom, že veškerý bydlení se bude zdražovat, ať už to bude výstavba domů, ať už to bude provoz aut a tak dále, Luboši? Hodně lidí říká, no. Já bych jenom připomněl, že před dvěma lety, nepokoje ve Francii, demonstrace žlutých vest, tak ty byly volaný v první řadě právě zvednutím cen pohonných hmot. No. A je velmi zajímavý, že od té chvíle Francie je v Evropské unii vůči Green Dealu poměrně skeptická. Politici Francie jsou poměrně skeptický, podle mě se obávají, co by francouzský demonstrant, protože francouzský demonstrant a francouzský stávkař, to je kapitola sama pro sebe. Bohužel pro nás ta Francie je opravdu velmi specifická, my to neumíme. Takže určitý náznaky tady jsou, je otázka, jestli takový ten práh toho, co snese český volič, český občan, je jiná než toho, co snese francouzský občan, ale minimálně se můžeme poučit, jak potom reaguje stát. Takže já si myslím, že si to dřív nebo později ty lidi spojí,
a právě na tom, že to poznají na těch svých peněženkách, na těch pohonných moci, samozřejmě to se prostě promítne úplně všude. Takže uvidím. Akorát se bojím, že samozřejmě do těchto voleb to téma zasáhne jen okrajově a osloví pouze ty, kteří mají něco v hlavě. Co se týká otázky Libora Luboše, já si hlavně totiž myslím, že oni to budou vnímat jako zdražování všeho okolo, ale nespojí si to s tím Green Dealem. A to je to, co my právě musíme říkat hodně nahlas. Kde jsou ty příčiny toho zdražování? Proto tady musíme být my, musí tady být někdo, kdo jim dá jasný odpovědi, že to není, protože že se nezdražuje, protože tady je zlý kapitalismus a zlý kapitalisti tady zdražují, kde jsou zlí socialisti. Jo, to je náš úkol, tohle to těm lidem říkat. Minimálně těm, kteří jsou schopni tuhletu odpověď vůbec přijmout. A já si myslím, že jich není málo. Z kontaktní kampaně z letošní, tak mi připadá, že tak tu zpětnou vazbu beru. Že počet těch lidí, kteří jsou opravdu schopní a ochotní v tomhle chvíli době přemýšlet a najít tu odpověď správnou, že za to může opravdu ten přebujelej stát, tak počet těch lidí prostě roste a je potřeba, aby měli zastání a měli by ho mít v nás. Já to vnímám aktuálně z toho, o čem jsme se bavili dneska s lidmi, že tak 50% si dokázala to zdražování spojit s tím, že slyšeli v televizi, že Evropská unie se chystá zavádět nejrůznější ekologické zákazy, tak aby se prostě posouvala postupně k té bezuhlíkaté Evropě. Dokonce jsme teda nakonec dospěli k tomu závěru, že i člověk, který chce z tohohle z toho odejít, nechce být závislý na elektřině, nechce být závislý na nějakém jiném zdroji tepla a rozhodne se třeba topit dřevem, tak nakonec nemá na výběr, protože i právě domácí topeniště od roku 2040 má podléhat celkem přísné regulaci, protože zkrátka bez uhlíka ta bezemisní Evropská unie znamená, že nebudeme spalovat ani to dřevo, protože i dřevo samozřejmě produkuje, když hoří CO2, takže to je zásadní problém. A poslední na řadě potom budou ti živočichové a i lidé, protože tak, jak říkal můj kamarád, krávy denně vyprdí 22 000 objemů cheopsových pyramid metanu. A metan to je taky skleníkový plyn a taky má uhlík. Takže pokud chceme být důslední, nakonec dojdeme i k těm otázkám, které se týkají právě skotu a dalších producentů těch plynů, které obsahují uhlík. No ale zpátky k těm autům. Mojmíre, ty máš... nebo vy v rámci Jedeme autem, máte v logu právě vestu a Luboš tady zmínil protest žlutých vest. Myslíš si, že to může být podobná cesta pro Českou republiku, protože žádné vesty v Německu nejsou, pohonné hmoty tam zdražují celkem radikálně. Po včerejším tragickém výsledku voleb se zdá, že to půjde ještě víc z kopce a nechystá se žádná velká změna. Zelení zřejmě budou součástí vládní koalice, takže ten útok na automobily bude ještě větší. Myslíš si, že v České republice by takové nějaké hnutí s vestami mohlo být úspěšné? Nebo chceš reagovat na něco jiného? Hlásil se do slovo, tak... To teď mě s oranžovými vestami jako překvapil. Já jsem za prvý jenom chtěl ještě komentovat Ivanku, která vlastně tomu dala ten přesah, který já jsem už nechtěl být dlouhý, ale samozřejmě já tam jako zásadně vidím jako v těch autech taky, ale proto máme ty geny v těch svobodných, tam jako zásadně, že jo, vidím jako primárně jako ten cíl omezit tu svobodnou mobilitu a přesně prostě, že jo, to jde ruku v ruce s tím vším, že jo. COVID, zacpěte si hubu, tam nechoďte, sebereme vám zbraně, sebereme vám auta a tak dále. Takže prostě já samozřejmě vnímám ten rozměr těch aut v tomhle tom. Samozřejmě v rámci spolku je pár lidí, který jakoby výrazně víc rozumějí autům a dopravě, motorům, než jakoby já, ale já se tomu snažím dávat teda nějaký jakoby rozměr, ten přesah jako do té
do té veřejné správy. Vím, že ty se to snažíš, Libore, někdy vrátit zpátky k tomu ráli, k té ráli, k těm autům, ale nás nejvíc fakt jako zajímá jakoby i ta svoboda. Můžeme se bavit o té Euro 7, prostě, že to fakt jako je, říkám, třeba parametry, že jo, fakt jsou v takových věcech, že vlastně to prakticky jakoby znemožnilo výrobu, že jo, těch aut s tím spalovacím motorem, že jsou tam absurdnosti v těch návrzích, jako že vlastně to auto musí splňovat vlastně ty normy v jakoukoliv vteřinu svýho provozu, jo. To jsou takové věci, o kterých jako se hádá, že se nejedná o nějaký emise za 100 kilometrů a to, ale že prostě to auto, který byste rozjížděli, že jo, do kopce, studený, s návěsem a tak dále, tak v tu vteřinu logicky, že jo, prostě tam asi těch emisí jako je víc a i v tuhle tu vteřinu by to mělo splňovat ty přísný, neskutečně jakoby ekonomy a proto vlastně není reálný takovýhle auta vůbec vyrobit. Pak mi napadaly někdy, když jsi mluvil o elektromobilitě, o tom tichým vozu, tak samozřejmě jsou statistiky výrazně třeba víc zvěře zabitý na silnicích, elektromobily a tak dále, které nejsou slyšet, to jsou takový. Ale je to samozřejmě v tom zajímavý a přijde mi to, když už to tady tak jako řešíme i zmíně. Všichni víme, že ty auta nejsou o ekologii ani o rozumu, nejsou vůbec o fyzice. Je to fakt o tom prostě zasáhnout ty lidi a tu svobodnou mobilitu jim zrušit. A v závěru teda jenom ten přesah na ty oranžové vesty, nevím, já je fakt, že já, když jsme si dávali do loga tu oranžovou vestu, tak samozřejmě zatím s počtem desítek, vlastně příznivců stovek, se to těžko říká, že by to mohlo být hnutí jako ve Francii žlutej vest. Nicméně ty oranžové vesty jsem si bral z tohohle důvodu. Doménu oranžové vesty mám zaregistrovanou. Kdyby se je podařilo nějaký opravdu zbudit nějaký hnutí díky těmhletěm opatřením teda vůči autům, protože když vezmeme, kolik je motoristů a lidí, co má řidičský průkaz, tak je to polovina národa a kdyby se třeba přes opravdu tyhle omezení, které se dotýkají jako všeho, podařilo ten přesah jakoby těch lidí, aby si uvědomili, že opravdu ty souvislosti jsou tam ta Evropská unie, je tam ten Green Deal a tyhle ty snahy, tak jako bychom byli rádi, ale zase jinak jsem střízlivý teda v tom, že bychom mohli dopadnout, že bych jako tohle to jsme dokázali jako ve Francii, ale bylo by to hezké. Realita jde. Ty jsi zmínil to, že teď jsem spolknul myšlenku, pozor. Jo, ty jsi zmínil, že polovina národa má řidičský průkaz. Já jsem chtěl odkázat na naší anketu, která je v běhu. U nás, když jsme o tom hlasovali, 4 řidičský průkaz měli, 3 ne. Na Facebooku je to zatím jednoznačný 87% těch, kteří se zapojili do naší diskuze, tak řidičský průkaz na osobní automobil má, ostatní ne, tak ještě můžete samozřejmě zvrátit tohle z toho hlasování, ale já bych doporučil koukat i na tu Ivanku, která vlastně teď jede autem a komunikuje s náma, tak přijde dobře. Práce. Tak je pravda, že někteří se připojili ještě později. Jsem za to rád, že se k nám připojují další a další, kteří se třeba té úvodní ankety nezúčastnili. No ale protože se bavíme o tom, že by nám Brusel mohl brát auta a Ivana v jednom takovém autě sedí, tak se chci zeptat Dana, protože Dan je asi nejmladší řidič. Dané, ty, když jsi dělal řidičský průkaz, přemýšlel jsi nad tím, že možná nebudeš moci ten automobil, na kterém se učil řídit, brzo obsluhovat, že by si třeba ztratil možnost řídit ten automobil, byť tedy kompletní konec provozu automobilu má být až v roce 2050,
tak třeba v roce 2035 už budou dostupné jenom ty ojetiny. Jak to vidíš ty jako nejmladší řidič z naší diskuse? Tak děkuji za slovo, dobrý večer. Já budu samozřejmě mluvit o tom, jak to mám já s autama, ale taky vzhledem tomu, že byl tady nakousnut Green Deal a obecně klima, tak bych se chtěl vyjádřit i ke klimatu jako takovém. Nějaký fakta říct, co jsem nečetl u žádných těch zelených organizacích a podobně. Ale tak, abych začal s těma autama. Já mám řidičák nějakých 5-6 let. No, mám teďka řidičák, za tu dobu jsem jezdil s několika autama, jsem měl tu čest. Nejradši teda teď těch, který jsem jezdil, tak jsem měl hodně rád Škodu Felici, protože to byla, na ní byl prostě spolek. Ale celkově, když jsem začínal, tak jsem ani na tomhle nemyslel. Jsem nic o tom nějak neslyšel, že by se to tak rychle hnalo, že by nemohl to auto řídit, který jsem řídil. Takže jako tenkrát jsem to neřešil. A za těch 5 let se to tak všechno nehorázně změnilo, až to je strašný. A celkově za to, já sám jsem spíš pro daleko větší liberalizaci automobilové dopravy. Třeba například dejme tomu, že jeden ostrov, teďka nevím, jak se přesně řekne, vím, jak přibližně, nepřesně, jak je mezi Británii a Irskem, tak tam je třeba neomezená rychlost, tam se fakt neřeší rychlost a podobně, ale hlavně třeba tuning. Tuning jako tady hodně se zakazuje tady to, přičemž podle mě by se to mělo normálně legalizovat. Další věc je, že to auto prostě nemůže hulit, zatímco třeba v Americe, tak tam jsou třeba závody traků, kde to krásně čoudí a je to prostě jiný zážitek. A takově za to tady ty tuningy vlastně bych si i přál jakoby kupovat bez starostí policie, aby mě třeba, aby proti tomu nezakročila. A jak říkám, já jsem potřeba liberalizace zákonu, jinak když se to tak vezme, tak už jsem to říkal, tak jediný z elektroaut, který jako bych chtěl řídit, a to jen kvůli tomu, že začali s tím ještě dřív, než to vůbec bylo v módě, je Tesla, která vlastně, jak je ten Elon Musk vizionář a takhle, tak ten s tím fakt začal daleko dříve, než se to vůbec začalo řešit, a díky tomu a oproti jiným automobilkám nehorázní náskok. Potom tady jsou úplně jiné automobily, třeba jeden švédský supersport, který má dva typy pohonu, že má vlastně rozjíždí se na elektromotor, ale na vyšších rychlostech už jede normálně na benzín a dokáže jako díky tomu nemá převodovku a díky tomu dokáže zrychlit neskutečně rychlé rychlosti, což taky je celkem zajímavý, kam se zaobírá ten automobilismus. Ale jako obyčejný, jak tady zaznělo, obyčejný spalovací, já jsem teda zastánce spíš benzínových motorů, ty mám rád za ten zvuk podobně a taky samozřejmě nějaký ty sportáky, hlavně japonský z 80. a 90., ty se mě hodně líbějí. Ale co to asi tak nějak z toho, co jsem chtěl říct o sobě jako o někom, který řídí automobil. A teďka teda, jestli můžu říct ještě něco k
tomu klimatu a Green Dealu nějaký fakta, že třeba nedávno vyšel od německého YouTube kanálu Kurzgesagt, nebo jak se tomu přesně říká, což je takový ten animovaný, naučný, německý, takový spíš levicový odborný kanál, kde je vlastně, to je to známo, že tam jsou ptáci a podobně. A ten vydával, jak řešit klimatickou krizi, a i sám tady ten levicový pořad říkal po dlouhým researchi, že vlastně nikdo neví, jak to řešit, tu klimatickou změnu. A ani sami přiznali, že jakoby omezování těch splodin vlastně nikdo neví, respektive není asi dobrý nápad, že vlastně říkali, že i kdyby člověk omezil 100% svý uhlíkový stopy, tak vlastně se nic nezmění. A takže vlastně je zajímavý, že i jakoby tady ten levicový je za to, že řešení v uvozovkách klimatické krize je mnohem komplikovanější, než třeba takový Greenpeace nabízí. A celkově je otázka, jak moc za to může člověk, protože klima se změní. A pokud se vezmu za poslední dobu ledovou, co se změnilo, jen tak mimochodem teďka přemýšlí, že se má opět extrémně zvýšit hladina moří. Ale když jsem byl malý, tak jsem myslel, že se zvýší hladina o nějakých 63 metrů během nějakých během jeho života, že se to zvýší. Teď já vím, že je to úplná blbost, že se to bude zvyšovat opravdu daleko, daleko míň. A celkem, když se to vezme, tak teď hrozí, že půjde rapidní zvyšování moří. Ovšem, když se to vezme, za posledních 15 000 let by šlo v přepočtu o pátý takovýhle rapidní nárůst vody, přičemž momentálně se zatím to drží na standardu, který se držel x let, a to kolem 3 mm za rok. Ale i při těch i při tom nejrychlejším pulzu vlastně by to mělo dosáhnout tak, jak to dosáhlo před 11 tisíci lety, a to nějakých 45 mm za rok, což znamená, že zvýšení hladiny o 63 metrů by trvalo přes 1000 let. Jako bylo by to strašně dlouhavý, a jestli vůbec by to se to zvýšilo o celou tu 63 metrů a nejenom třeba o 30, o 20. Jako tady nejde argumentovat klimatem, jak to má na faunu a floru, protože třeba při tom 12 000 lety, tak třeba takový, tak ten puls vlastně oddělil od pevniny třeba ostrov Borneo a Javu, a nebo taky Irsko od Velké Británie, a vlastně se začaly tvářet i kanál La Manche. A celkově za to taky třeba sladkovodní Černý moře sladkovodní se potom zalilo mořskou vodou, takže tý osolilo, takže třeba nějaký sladkovodní život, který tam vznikl, tím pádem se zabil. Takže tady to byla taky. A nesmíme taky zapomenout Zmínil jsi hodně těch zásadních změn v rámci vývoje celé planety. Přeci jenom těch věcí se dělo hodně. I třeba to, že amazonský prales někdy v 16. století v podstatě neexistoval, protože tu oblast obývali indiáni, kteří tam
nechtěli žít v pralese a přizpůsobili si ten kontinent k obrazu svému. Přesto nějakým způsobem planeta fungovala, kyslík se vyráběl, plíce světa neexistovala, ale stejně tak vlastně mořské řasy dokázaly dostatek kyslíku vyprodukovat. Takže ty věci, které dneska vnímáme jako mantry, byly všechny docela jinak. No a já vám můžu všem doporučit, abyste si po vysílání dnešní Svobodné hospody pustili v premiéře rozhovor, krátký rozhovor s docentem Janem Pokorným, který právě na toto téma hovořil. Velice jednoduše tam zmiňuje, jaký vliv na to, jaká je teplota, jakým způsobem se chová naše krajina, naše příroda, tak jaký vliv na to mají stromy. Možná a zřejmě daleko, daleko větší než CO2, protože ten efekt stromu a lesů může být opravdu obrovský. Takže pokud vás tohle téma zajímá, i po té stránce biologické a nejenom po stránce praktické, teda pokud jste vlastníci automobilů, tak si to určitě pusťte, v 10 hodin bude premiéra tohohle z toho filmu nebo tohohle z toho krátkého rozhovoru. A my se teď zase vrátíme zpátky zřejmě k tématu, o kterém jsme se bavili na úvod. Mojmír se hlásí takhle fyzicky. Já připomínám, že můžete využít ještě i tlačítko Raise Hand, tak abyste se mě připomínali, i pokud třeba zrovna nevidím tu vaši obrazovku, ten váš obrázek. No a už před nějakým časem jsem viděl, že se o slovo přihlásil Flipper, tak Flipře, my tě vítáme na Svobodné hospodě. Jseš tady opět a já ti dávám slovo. A potom se dostaneme do poloviny dnešního vysílání a až dojedeme to kolečko přihlášených, to znamená Flipper, Luboš Zálom a Mojmír Mikuláš, tak si řekneme, co jste si do Svobodné hospody přichystali jako občerstvení. Tak, Flipře, máš slovo. Ahoj, ahoj, slyšíme se? Ahoj, ahoj. Slyšíme. Tak, to je výborný. Já se omlouvám, že jsem přišel zase jako obvykle pozdě, ale tak to se tak občas stane, že do hospody nechodím včas. Takže kdybych říkal teďka něco, co už tady zaznělo a co už teda jako bych se opakoval teď někým, kdo tady byl pede mnou, tak mě když tak utnětne, ale jako já to mám celkem obsáhlejší, protože mě tohleto téma vysloveně osobně velice zajímá a velice se tomu věnuju. Protože na úvod řeknu jednu věc, stavím elektromobil. Jo, to je jeden důležitý aspekt, takže jako elektromobilitě se věnuju víceméně po všech stránkách a jako poměrně dost do hloubky. Určitě tady už zaznělo jako o tom COčku, a to je hodně důležitý téma. Jednak z toho pohledu, že říkám, kdybych se opakoval po někom, tak mě utněte. To COčko tady kolísá v obrovském rozmezí. Tady byly prostě podle jako nějakých vrtů a takových věcí, tak to COčko na Zemi bylo třeba 500krát vyšší, než je v současnosti. Takže to je jeden aspekt. Druhý aspekt COčka je ten, že co jsem studoval, a není to úplně přesný, protože každý používá nějakou svoji jinou metriku a jiný záznamy, takže jako tam ty data kolísají prostě v desítkách procent, ale zhruba z toho, co jsem si nastudoval, tak je tam důležitý to, že vlastně celé lidstvo jako celek produkuje nějakých 10% COčka.
budeme se bavit v desítkách procent, protože jako opravdu ty metriky nejsou přesný. Z těch 10% toho COčka, který vyprodukuje lidstvo, tak Evropa vyprodukuje nějakých zase 10%. Z toho automobilová doprava vyprodukuje 15%. Státě se nerozumím vůbec. No, takže já budu pokračovat. Takže v podstatě produkce kysličníku uhličitého, což je mimochodem velice jednoduchá molekula, to je jeden atom dva atomy kyslíku a jeden atom uhlíku, strašně primitivní věc, ale jako tato složenina se nám, teda za prvý, to, co produkuje automobilový průmysl, tak je opravdu válech ani ne procent, to je podle mě Evropská unie v automobilovém průmyslu vyprodukuje prostě v promilích toho kysličníku uhličitého, který se fláká po zemi. To je no, když jsem ty čísla od tebe dal do kalkulačky a dal jsem je za sebe, vyšlo mi teda, že se jedná o 0,0015, takže 1,5 promile a tím pádem to číslo odpovídá tomu, co jsem tady už párkrát zmiňoval, ne dnes. Pokud to vyjádříme ve zlomku, je to 1,666 veškerého CO2, které je na planetě. Pokud zítra nevjede žádný osobní automobil v rámci Evropské unie, tak za ten den se vyprodukuje o 1,666 CO2 méně než dnes. Ano, asi tak zhruba to vychází. Říkám, ta metrika jako je rozdílná, takže to není úplně přesný, ale říkám, pohybujeme se v promilích. Druhá věc s COčkem, důležitá. COčko potřebujeme zejména rostliny, ho potřebují jako nezbytnou živinu. Rostliny prostě existují na tom, že mají světlo, že mají COčko a že mají vodu. Nic víc většinou nepotřebujou. V různém poměru, ale jako tohle jsou ty věci, které prostě rostliny potřebujou. Pokud nebudou mít COčko, tak prostě nebudou růst. A nebudou vyrábět kyslík. Což je taky důležitá věc. Další důležitý aspekt COčka, na to jsem narazil shodou okolností dneska, je to, že Anglie hlásí, že má nedostatek COčka. Protože COčko se používá jako průmyslová látka pro zemědělství, pro živočišnou výrobu, pro chemickou výrobu. Ostatně každý, kdo si dáte limonádu s bublinama, tak použijete taky COčko. Každý, kdo slávíte se svávečkou, tak použijete taky COčko. A prostě to COčko v průmyslové formě v Anglii teďka brutálně schází. A jeho cena stoupla na 500% původní ceny. Protože to COčko prostě nemají a to do toho průmyslu ho potřebujou. Takže tohle bylo téma toho COčka a samozřejmě my necháváme takový ty obligátní myšlenky, jako že stejně ty elektromobily se musí něčím pohánět a větrníkama se to jako nestihne, takže stejně se musí běžet někde nějaká elektrárna vesměs uhelná, která to COčko sice nevyrábí v tom autě, ale vyrábí ho prostě někde jinde, ale jako prostě vyrábí ho úplně stejně. Další věc, co teda
co jsem k tomu chtěl říct. Ne, víte co, já nechám teď zase chvíli někoho mluvit jinýho a pak se vrátím k těm elektromobilům, jo? A jako další vstup, jo? Tak, děkuju. Určitě jsme rádi, že jsi ještě doplnil trošku to, co zmínil Dan Štěpánek. To znamená ten rozměr, který se opravdu týká těch počtů, fyziky, toho, jakým způsobem jsme reálně schopni ty věci ovlivnit. Když na nás zkrátka vychází v rámci toho území Evropské unie jenom určitý výsek množství toho produkovaného CO2. Takže i kdybychom se na hlavu stavili, zkrátka víc než tolik, kolik produkujeme, nedokážeme omezit. A to je právě to, o čem bude trošku mluvit i v už zmíněném videu docent Pokorný. No ale zpátky teda k těm, kteří se přihlásili o slovo, Luboš Zálom a potom Mojmír Mikuláš. Luboši, na co budeš reagovat? A ještě připomínám, pokud byste možná měli zájem se víc do hloubky zabývat tou problematikou skutečného efektu CO2 nebo efektu člověka na globální oteplování, které tady bez pochyby statisticky v posledních minimálně 20 letech probíhá, ale zároveň není jasný a zřejmý ten vliv člověka, není jednoznačně prokázaný, tak doporučuji knihu Vítězslava Kremlíka, který o tom už napsal vícero knih a který provozuje web euroklimaskeptik.cz a jednou z těch knih je i titul Obchodníci se strachem, který se právě týká toho, že se strachem z globálního oteplování se dá dělat poměrně dobrý kšeft. Tak Luboši, nevím, na co chceš navázat, každopádně je to čistě na tobě. A já, protože mám pocit, že jsem zapomněl, na co jsem chtěl vlastně reagovat, protože ty předchozí příspěvky byly poměrně dlouhý, tak se jenom připojím asi k tobě a doporučím knihu, která je podle mého názoru ještě o něco lepší než to, co píše pan Kremlík. Je to knížka od profesora Miroslava Kutílka a jmenuje se Racionálně o globálním oteplování. Tam je velice dobře popsáno, že ta hypotéza o tom, že za to může člověk, je opravdu pouze hypotéza. A jenom chci připomenout, že podle mě tady nejde o CO2, nejde tady o globální oteplování jako takový, protože my si musíme odpovědět na jednu otázku. Pokud by se ukázalo, že klima alarmisti mají pravdu a že nám nelžou, jakkoliv to zatím vypadá, že lžou, a opravdu by ta prognóza byla taková, jakou nám ji předesílají, tak je tady otázka, jestli v tu chvíli bychom se měli před tím zeleným diktátem sklonit, anebo neměli. A já se jednoznačně tvrdím, že i kdyby se ukázalo, že globální oteplování, tak jak nám ho líčí alarmisti, je pravda, tak ne, tak to není důvod pro zavádění nějakého zeleného socialismu a prostě tady udělat z celé Evropy nějaký jeden velký zelený koncentrák. Takže tohle je potřeba mít jako vyjasnění taky, protože svoboda je daleko, daleko cennější. A za druhý máme svobodu právě proto, abychom si dokázali s různými přírodními podmínkami pomoct. Ale zatím to vypadá poměrně jednoznačně, že klima alarmisti lžou. A já bych doporučil ještě jeden text. Teďka v posledním Echu z minulého týdne vyšel rozhovor s německým profesorem Fritzem Warenholtem o spolkových volbách a o klimatu. A on tam poměrně zajímavě píše, doporučil přečíst si to celý, ale píše tam o tom, jak ta zpráva IPCC velice lže a jak si vlastně zahrává s těmi fakty. A to, že v té poslední zprávě se rozhodli úplně vyhodit z těch grafů středověké klimatické optimum. Jakoby se vůbec prostě ne, jakoby tady prostě nebylo. Pravděpodobně proto, aby konečně vyřešili ten problém, že nejsou schopni říct, jaká byla příčina středověkého klimatického optima, stejně jako římské teplé periody. A teď najednou tvrdí, že to,
že ten klíčový efekt je ta činnost člověka, která tady samozřejmě v takové míře v tom středověku nemohla být přítomna. Takže oni ten problém pravděpodobně vyřeší tak, že žádné středověké optimum podle grafu IPCC nebylo. A je to takový zajímavý způsob, jak s těmi fakty nakládat, mělo by nás to asi jako trknout. Ale zajímavý je, že samozřejmě veškerá média, všichni politici, jako by se nic nestalo a to, co řekne IPCC, je prostě pravda a je to asi na nás, aby jsme si ten obrázek udělali právě podle těch skeptiků, protože skeptik má podle mě v téhle době daleko větší váhu než ten, kdo je v tom vleku toho klimatického alarmismu. To je zatím všechno. Je dobře, že jsi zmínil ta klimatická optima, protože to je opět něco, co ne všichni, kteří nás poslouchají, ví, že tady v době ať už rozvoje starověkého Říma, tak už i ve středověku bylo období, kdy bylo výrazně tepleji než dnes. Nalezneme v mnoha archivech to, že víno se pěstovalo třeba v Praze, že víno zkrátka dokázali vypěstovat tam, kde dnes by se to nedařilo, takže evidentně i oni pocitovali, že je celkem teplo a nějak si s tím prostě poradili. Ta asimilace, to přizpůsobení se větším teplotám probíhalo, takže se tu pěstovaly jiné plodiny, než se třeba pěstovaly potom později v 18. 19. století. A dobře tady v komentářích připomíná i jeden z našich diváků a posluchačů, že ta korelace množství CO2 v atmosféře s teplotou možná může být opačná, teda že nejprve je velká teplota a poté je více CO2 v atmosféře, protože rostliny při větších teplotách fungují jinak než při těch menších a produkují víc CO2. Takže ta posloupnost a důsledek a příčina jsou možná opačné, než je nám dnes tvrzeno. Tak, Mojmíre, co ty máš teď na srdci? Já myslím, že nebudu dlouhej. Určitě jako to, co jsi říkal teď s tím CO2, navazuji na pana Flitra, který měl sice dlouhý příspěvek, ale myslím si, že tam byla i ta podstata jakoby toho, že samozřejmě ten produkt, že dekarbonizace a tak dále, že vlastně ta osobní doprava je tam opravdu minimálním zdrojem, jo, to v rámci té dopravy samozřejmě i ta lodní doprava nebo letecká, jako jsou výrazně většími znečišťovateli, ale výrazně dalšími většími znečišťovateli jsou představitelé jiných oborů, takže kdyby reálně jakoby šlo opravdu o tu dekarbonizaci, tak by to muselo být zaměření někam jinam, než čistě na tu osobní automobilovou dopravu, která v tom je minimální. Já jsem spíš za sebe jenom předtím jakoby cítil, jenom že bych jako chtěl říct, ale to se týká jako mě, že vlastně v zásadě to, že se jako hledají jako jiný zdroje pohonu aut, samozřejmě ropa může někdy dojít, jako, že za sebe jako to považuju v pořádku, že jo. Syntetický benzín určitě, vodík, jsou LPGčka a tak dále, že vlastně jako tomu fandím, ale člověk jako fandí vlastně tomu nějakému evolučnímu vývoji, že jo. Přece každý, kdyby ty elektroauta měly úplně jako stejný parametry, jako mají ty auta s tím spalovacím motorem, stejný parametry i cenový, i výkonový, tak samozřejmě ty lidi, proč by si jako je nekoupili, ale jít jakoby tou cestou, že jako něco zakážu, tohle budu dotavovat, tamto trestat, tak samozřejmě to jako dobrá cesta není. No. A to, že ty elektroauta bytostně přesvědčeny a všechny věci k tomu říkají, prostě to je slepá cesta, na kterou nejsme připraveni, životnost baterií, dojezd, přenosová soustava, to bychom tady mohli vést jako dlouhodobou odbornou debatu, ale myslím si, že většina lidí, kteří se o to zabývá, ty argumenty znají a vědí, že vlastně ta elektromobilita jako nemůže být náhradou, může být dobrým doplňkem, jo, když má ženská bydlí ve městě, jezdí s tím 3 kilometry na nákup a zpátky, tak jo, to může být dobrý doplněk, ale
ale nemůže to nahradit jakoby, že jo, to spektrum té mobility, který je pro nějaký svobodný pohyb potřeba. Jediný věc ještě řeknu, že jako samozřejmě, co vnímám v rámci té Evropské unie jako průšvih, je, já když jsem poprvé začal vnímat tenhle ten problém, tak jako jsem čekal, že primárně se začnou vozívat ty automobilky, že evropský, že budou prostě nepříčitně řvát, jako že to není možný. Ale ono se to fakt jako v té Evropě neděje. Sem tam se z Japonska Toyota vozívá, v Itálii možná Ferrari, Lamborghini, ale bohužel celý to spektrum toho automotiv je už v tom tak zaháčkovaný, samozřejmě do toho neinvestovali spoustu peněz, ale za B se obávám, že prostě tam už sedí tak zpracovaní jakoby šéfové jakoby těch automobilek a tak dále, že bohužel jako tam už ten zdravý rozum není a přiznejme si, není to jenom o politicích, ale je to i o šéfech těch jako evropských automobilek, které jsou vlastně v tom provázaný. Tak. Globalistů, no. Tak to je za mě zatím. Zmínil jsi elektromobily, které mohou být doplňkem. Určitě asi nikdo z nás není zpátečníkem, který by chtěl bránit vývoji, ale štítí se nám všechny dotace, štítí se nám všechny zákazy, štítí se nám ty dotace, které reagují na zákazy, protože často ten Reagan to popisuje velice skvěle, to znamená, když se to hýbe, tak to zdaníme, když se to pořád hýbe, tak to zregulujeme, když už se to nehýbe, tak to teda zdotujeme, aby se to začalo hýbat. A takhle je to vlastně nekonečné kolečko, které je strašně paradoxní a my místo toho, abychom se vyhnuli těm zákazům a těm problémům, tak vytváříme problémy, abychom je potom mohli řešit pomocí nějakých dotací a měli pocit, že to všechno máme pod nějakou kontrolou, dokážeme ty věci řídit. Takže tohle je určitě to postižení, které postihlo řadu byrokratů v Unii a dotýká se to tentokrát elektromobilů nebo spíš těch klasických mobilů. Uvidíme, jakým způsobem se to bude vyvíjet do budoucna, ale hasiči si celkem lámou hlavu nad tím, že by tady mělo být daleko více elektromobilů a možná, že kdybychom k tomu přistupovali tak přísně, jako třeba v případě koronaviru, tak by všechny automobily s elektrickou baterií měly současně mít na sobě nějakou speciální roušku, aby když začnou hořet, tak aby od nich nechytnul někdo jiný vedle nich třeba na parkovišti, protože zkrátka můžou být obtížně hasitelná ta auta a už pár takových aut dokázalo splanout u nás nebo v nejbližším okolí. Vím, že když se to stalo poprvé v Rakousku, tak to byl celkem šok, hodně se o tom mluvilo. Dnes už se o tom zase tak často nemluví, ale i když třeba splane taková elektrokoloběžka, tak to pro hasiče není vůbec jednoduchý oříšek. A tak jak třeba auta s LPGčkem mají zákaz vjezdu do některých garáží, tak je otázka, jestli by bylo bezpečné, aby byla větší koncentrace elektromobilů vedle sebe v rámci nějaké garáže, protože při představě, jak těžko se hasí jeden elektromobil, tak pokud by začalo hořet více elektromobilů vedle sebe, tak by to byl opravdu hodně, hodně velký oříšek. No, ale zpátky k tomu, co už jsem sliboval, co jste si dnes přinesli do svobodné hospody jako občerstvení. My tu debatu trošku zlehčíme, odlehčíme. Svobodná hospoda je místo, které v době tuhého lockdownu nahrazovalo tu klasickou hospodu, kde jste si mohli vyprávět svůj pohled na věc, kde se otupují hrany a kde lidé poznávají názory jiných na problémy, které vidí svýma vlastníma očima ze svého úhlu pohledu. A možná proto, že tady ty hospody byly zavřené, tak tu taky byla taková velká nespokojenost v rámci vlastně jednotlivých sfér života, kdy
důchodce nedokázal pochopit mladého člověka a ten zas neuměl pochopit to, co se děje třeba v nemocnici. Ten, kdo dělá kulturu, nedokázal pochopit nějakého záchranáře. Zkrátka to, že jsme se přestali scházet u jednoho stolu a líčit si ty naše pohledy na věc, tak to nám tady určitě scházelo. A byla ta situace hodně vyhrocená. Teď vyhrocená tak moc není, takže si můžeme dovolit scházet se i jinak než online, ale když už jsme z té svobodné hospodě, co jste si do hospody přinesli? Já teda začnu dneska tady na počest strakonické pouti, mám strakonického rudáka. Včera probíhala ještě druhá největší pouť v České republice, takže sklepák. Včera bylo vinobraní všude? Nefiltrované pivo. Myslím si, že je to docela dobrý tady v tom perfektním půl litru to mám. Co ostatní? Já mám obligátně víno. Obligátně víno, co Karel? Co Karel bude brněnský? Piju kolu. Kolu. A Karel pražský? Kalifornie, zase 2018, pozdní sběr, USA. Včera vinobraní burčáček byl. A já zase, jelikož zítra nejdeme do práce, díky svátku vzniku jediné federace, kterou bych si přál, jinou federaci neuznávám, tak dneska jdu na to trošku z ostra. Tvrdě, správně. Zítra bude bol tvoj. Tak, zítra máme svátek naší státnosti. Takže svatý Václav slaví svůj svátek. Federaci si připomeneme za týden poté, i když vlastně v době vzniku to žádná velká federace nebyla, ale určitě je to důvod k oslavám, takže oslavovat můžete možná někteří z vás víc, než byste mohli v pondělí večer, protože zítra není klasický pracovní den. Co si vzal Mojmír? Já jsem viděl nějaké světlé pití, je to voda se šťávou nebo něco trošku... No, já jsem jakoby hrdej pivař, ale prostě zjistil jsem, že tady není jediný pivo, tak mám prostě Rulandu šedou prostě a piju víno, takže... Ale spíš jsem to schovával, protože bych chtěl hrdě tady držet pivo, ale nenašel jsem ho v lednici. Tak, nevadí, není to úplně nejdůležitější, ale určitě... nějaké zvláštní speciální pivo, které by si přinesl a mohlo zároveň trošku proslavit a podpořit, aby si ho lidé potom mohli kupovat, tak to by bylo asi pro tebe jako pro pivaře nejlepší. Hlásí se nám o slovo Dan Štěpánek. Dané, máš slovo a určitě můžeš pokračovat v téhleté diskuzi, která se nám pomalu dostává do své poslední čtvrtiny. Už budeme mít 21 hodin a 30 minut za chviličku, tak Dané. Tak děkuji za slovo. Já jenom řeknu ohledně tomu, proč se ty automobilky neozývají moc. Tak jenom krátce, že si upřímně myslím, že se ty velké automobilky nazývají z toho důvodu, že je to možná trochu ničí, ale hlavně jim to zabíjí potenciální konkurenci, že prostě teďka vytvořit si novou automobilku je díky těm regulacím a tím vším daleko složitější. Takže díky tomu můžou teoreticky držet tu konkurenci zpátky. Takže takhle si to myslím já. Ale ty jejich elektrický sejrajty nikdo nebude kupovat, ale tak to je jenom můj jako tržní jakoby pohled. No, je to otázka, protože když jsme se dneska bavili třeba s těmi lidmi na ulici, oni všichni doufají, že do budoucna ty elektromobily budou efektivnější, že dojedou víc než 400 kilometrů, že baterky vydrží díl než 8 let, že nebudou stát baterky jako do Eniaku 580 tisíc, protože když jsou potom skonfrontováni s realitou, že by si měli každých 8 let vyndat z kapsy 580 tisíc jen proto, aby vyměnili baterku, se kterou dneska ani nevíme, jak bude nakládáno, tak
protáčí oči, protáčí je, říkají, já na to určitě nemám, abych každý rok, každých 8 let dával 580 tisíc kvůli jednomu autu z kapsy. A tohle to je něco, co by rozhodně hodně lidí neustálo a hodně současných držitelů automobilů nebo majitelů automobilů by zkrátka si nemohlo dovolit na tohleto přejít. Takže je to otázka dneska, i když jsem se potom těch lidí ptal, co vy byste si vybrali, teda když trošku bagatelizovali to, že by ta elektromobilita mohla být do budoucna lepší, tak všichni zhodně odpověděli, že by si určitě elektromobil sami o sobě nevybrali a to k němu dostávají řadu benefitů. Dnes majitel elektromobilu nemusí platit dálniční známku, pokud dobře vím, nemusí platit za parkování v rámci Prahy, byť zabírá stejné množství prostranství jako klasický automobil, tam v tom záboru veřejného prostranství není žádný rozdíl, prostě to auto vypadá velice podobně, ale zkrátka někdo parkuje zdarma, někdo za to musí platit nemalé peníze. No a taky otázka, jestli o elektromobilitě, jejím zvýhodňování nebo o něčem jiném bude mluvit Ivana a potom Karel Brněnský. Ivanka mi to promine, já jenom řeknu jedinou věc, že ty mluvíš o životnosti 8 let, já chápu, že se o někde píše, ale k tomu je potřeba potom ty reální zkušenosti, které s přibývajícím časem budou přibývat. A samozřejmě, když jezdíme s tou peticí, tak tam se opravdu koncentruje hodně lidí, kteří jsou servisáci, dělají, my jsme byli vlastně v sobotu v Mladý Boleslavi, bylo tam spoustu lidí, kteří dělají jako ve Škodovce a ty reálně říkají, že prostě spoustu těch aut prostě po třech letech jsou na 50% prostě ty baterie a prostě v zimě, když budou topit a tak dále, prostě dojedou ani ne 100 kilometrů a tak dále. Neříkám, že samozřejmě vývoj nemůže přinést lepší baterky a tak dále, ale nějakých 8 let a to jsou zatím takový jako science fiction. Jo. Tak Ivanko, promiň, už mlčím. Vůbec to nevadí, Mojmíre. No, já jsem stejně chtěla malinko odbočit tady hele, k vyslovně k té elektromobilitě jenom jednu věc. Ono to není jenom o těch lidech, kteří už si ten elektromobil koupili a měli by ho vlastně nějakým způsobem provozu schopnej udržovat dál. Je to o spoustě lidech, kteří prostě si auto takhle vysoký pořizovací hodnoty vůbec nikdy nepořídí. Takže vlastně nebudou schopni přejít ze spalovacích motorů na to, co je nám takhle tlačený. Kam jsem chtěla odbočit, bylo to, že vůbec jakýkoliv zprávy ze strany Bruselu nebo vůbec těch směrů vůbec nepovažuji ani za důvěryhodný. Ono to není tak daleko, kdy vlastně se začalo s přimícháváním biopaliv, protože ekologie, všichni víme, kam to vede, ať už to je nějaký jakoby přímej vliv na kvalitu auta, ať je to o totální změně prostě zemědělství, kdy se přestává vlastně pěstovat něco, co je člověku k jídlu. Můžeme dál pokračovat s podporou bioplynek, kde se vlastně dneska pěstují plodiny, které zase nejsou jídlem, ale je to vysloveně žrádlo pro bioplynky. Do toho nám tady budou zakazovat vlastně plasty, jako kdyby prostě zákaz brček měl zachránit celou planetu, ale na druhou stranu vlastně, když se vrátím k těm biopalivům, dneska vlastně všichni vědí, co, a nebo nejen biopalivům, ale obecně rostlinným olejům a tak dále, jaký šílený dopad prostě přesně na pralesy a tak dále má podpora třeba toho palmového oleje a podobně. A přitom ty pralesy jsou to, co vlastně tu atmosféru udržujou zdravou. Takovejhlech věcí jakoby mraky. Máme tady vlastně naprosto rozporuplný nařízení Evropské unie, který na jednu stranu tady budou křičet, jak potřebujeme zachránit planetu a jak jsme všichni hrozně nezodpovědní. Na druhou stranu si kupte, já nevím, pitomej paralén a kromě blistru dostanete prostě plachtu, kterou si můžete vytapetovat, kde tam musí být napsaný vlastně úplně všechno. Asi si vzpomínáte, kdo jste trošičku náš ročník, jak často jsme chodili s odpadkovým košem.
Prostě šlo se dvakrát do týdne a bylo tam úplně všechno. Dneska to jsou prostě hromady odpadu. A je to proto, že máme spoustu nařízení ohledně hygieny, kolikrát až nesmyslný. Je to prostě nadměrný obaly. Já bych chtěla, aby tady zazněla jedna věc, to, že tady nějakým způsobem bojujeme proti Green Dealu. To rozhodně neznamená, že bychom si mysleli, že máme být nezodpovědný. Myslím si, že všichni nějakým způsobem máme přemýšlet o tom, co vyprodukujeme nebo nevyprodukujeme, co je zbytečný nebo není zbytečný. Ale rozhodně to nemá víc k regulacím, rozhodně to nemá víc ke ztrátě svobod, rozhodně to nemá víc tadyhle k tomu utahování obojků, který vlastně v tuto chvíli jsou. Myslím si, že ta správná cesta je za A trh, když se vrátím k elektromobilitě, pokud lidi usoudějí, že prostě auta, které jsou na elektrický pohon, jsou pro ně nějakým způsobem výhodný, OK, ať ho mají, ať to jsou auta na vodíkový pohon, ať je to prostě koloběžka, prostě cokoliv, ať si ty lidi prostě vyberou, co je pro ně nějakým způsobem vhodný. To, že elektromobilita je takhle strašně podporovaná, dotovaná, že je propagovaná, kam se podíváme, emisníma limitama, které byly vlastně uvalený na automobilky, vlastně jsou soukromí podnikatelé donuceni vyrábět to, co by vlastně vůbec vyrábět nechtěli a podobně. To je prostě pro mě všechno známka toho, že je to vlastně všechno špatně. Za komunistů platilo, že to, co má reklamu, je to, co je neprodejný. A v tuto chvíli mi tohle přesně připomíná. Elektromobilita je natolik špatná, že ji musíme tak strašně moc propagovat a tak strašně moc nutit, protože by ji nikdo jiný nechtěl. A to jsou prostě věci, to jsou ty signály, které mi prostě říkají, že je všechno špatně. A mě prostě hrozně vadí jakoby ten dvojí metr. My na jednu stranu tady budeme vlastně tlačit to, aby lidi nejezdili autama, no, hlavně teda těma se spalovacím motorem, přitom už tady zaznělo, jak minimální vliv to vlastně na naši planetu jako takovou má. A takhle by se mohli pokračovat a pak je to přesně to, že pak musíme mít na všechno prostě mraky obalů a čtyřikrát všechno přebalený a pětkrát všechno přebalený, protože jsou prostě takový normy a takový směrnice, které jsou úplně nesmyslný. Takže v okamžiku, kdy budeme mít takovýhle dvojí metr, tak já prostě nemůžu ani věřit tomu, že opravdu tím cílem je záchrana planety, že je to opravdu ekologie a podobně. Prostě zase se vracím k tomu, že v tom všem vidím jenom snahu ty lidi nějakým způsobem zotročit, zbavit svobod, zbavit vlastně ať volného pohybu a tak dále. A jinak ještě, co máme dobrýho, já měla vypnutou kameru, omlouvám se, protože jsem si dávala po cestě z práce večeři a měla jsem hnusné živočišné výlkoviny, protože produkce zvířat opět nám zvyšuje to CO2, který vlastně my tak hrozně nechceme. Takže zas předám slovo dál. Tak děkuju. Zmínila jsi spoustu těch pokryteckých věcí v rámci ochrany přírody nebo v rámci vůbec toho našeho systému všech regulací, zákazů, příkazů a tak dále. Myslím si, že to je docela dobrý námět k tomu, čím bychom mohli zakončit tu naši diskuzi, protože zmínila jsi slovo zodpovědnost, to, abychom sami po sobě nenechávali větší nepořádek a předávali jsme tu planetu v lepším stavu, než v jakém jsme ji přebírali po předchozích generacích. To je určitě něco, na čem se shodneme. Neříkáme devastujme přírodu, neříkáme buďme nezodpovědní, ale zároveň říkáme určitě nebuďme pokrytečtí, určitě nedělejme ty věci takovým způsobem, že jsme odcházaní akorát na řešení skrze regulace, zákazy, dotace a další nesmysly, o kterých se asi nemusíme přesvědčovat, jak jsou strašně škodlivé. Takže my už pomalu asi zdá se, všichni se shodujeme na tom, že ty regulace, které se týkají aut, vnímáme vysoce negativně, ale zároveň tedy to, co je pozitivní a to, co třeba my děláme bez ohledu na to, aby nás k tomu někdo tlačil a nutil, tak to jsme tu ještě neprobrali. Takže i když ta dnešní diskuze měla být o sloganu Nedáme Bruselu vaše auta, tak bych navrhoval, abychom v závěru v zájmu právě toho, že chceme být odpovědní, že chceme
jít příkladem i ostatním, abychom si třeba řekli, co kdo z nás dělá tak nějak správně ve svých očích, aby se té naší přírodě dařilo. A to už může být třeba dojídání všech možných zbytků a tak dále a tak dále. Nechci napovídat, nechci nikomu určovat, o čem mám mluvit, je to čistě na vás, ale určitě bych rád skončil takhle pozitivně. No a já jsem zaznamenal, že měl zvednutou ruku Karel, tak Karle, dávám ti slovo a potom ještě poprosím všechny ostatní, kteří by se chtěli vyjádřit k tomu, o čem jsme se tu teď bavili, než se dostaneme k tomu pozitivnímu závěru, tak se určitě přihlášte o slovo. A jenom doplním tu diskuzi, kterou jsme vedli s Mojmírem. Mojmír říkal, že ti, kteří mají zkušenosti s aktuálními elektromobily, tak zmiňuji, že to ani 8 let nevydrží. Zmiňoval jsem 8 let proto, protože na Enyaq a na jeho baterku právě na tento elektrovůz z Škodovky, tak je záruka 8 let, takže na to, aby vydržela kapacita, mám pocit aspoň do 70%, tak musí 8 let ten vůz mít alespoň 70% kapacitu než v době, kdy byla ta baterka pořízená. Tak to je jenom pro doplnění. Určitě se stane několikrát, že ta baterka tak dlouho nevydrží, ale to potom toho řidiče nemusí za stolik trápit, protože může ten vůz potom reklamovat, když na něj má záruční lhůtu. Tak a teď už dávám slovo Karlovi a potom případně dalším, kteří se přihlásí o slovo. Karel, tak on se první hlásil Flipper, takže já mu dám slovo, až pak půjdu po něm. Jo. Tak, Flipse. Tak jo, já jsem zde v plné síle a kvalitě jako vždycky a chtěl jsem jenom udělat krátký exkurs do historie elektromobility, jestli to tady už nějak nezaznělo. Měl jsem o tom přednášku v Praze, ta byla 15-minutová, takže já to teďka hodně zkrátím. Takže, jestli to někdo nevíte, tak první vůz vlastně poháněný nikoliv koňskou silou, tak byl elektromobil. Bylo to v roce 1835, takže to bylo víc jak 50 let před prvním vozem se spalovacím motorem. První vůz, který překonal rychlost 100 km v hodině, byl také elektromobil. Bylo to někde v roce 1885. Udělal to nějaký Francouz v Belgii. Potom byl, já jsem to říkal na té přednášce, prostě ta elektromobilita nešla nikdy lineárně, vždycky šla v takových výkyvech. Vždycky se něco jako udělalo na elektriku, začalo to fungovat, chvíli to fungovalo a pak se zjistilo, že to zase jako až tolik nefunguje, jak se zase tešlo. Takže na začátku 20. století, zejména v amerických velkoměstech, byla větší převaha elektromobilů před vozidly se spalovacím motorem. Jo? Byly tam i ty veřejné nabíječky a elektrické autobusy a všechno, co teď jako znovu objevujeme a říkáme si, jaká je to novinka. Takže tohle všechno už tady bylo. Vždycky to prostě skolabovalo prostě na tom, že prostě ty výhody toho benzínového motoru nějakým způsobem převážely. Já jsem už tady zmiňoval, že já stavím elektromobil, ale on to není jako přímo elektromobil, nebo je to elektromobil, ale nemusí to být elektromobil. Ono je to modulární konstrukce, takže jako jestli pojedu na benzín nebo jestli pojedu na elektriku, tak to je práce pro jednoho mechanika na jednu hodinu, aby prostě tyhle ty systémy mechanický prohodil. A když jsem tady měl, je zase pro odlehčení, když jsem to tady měl rozložený na stole, což mě týtelkyně teda jako moc nepochválila. A měl jsem tady rozložený prostě benzínový motor od Hondy
a vedle něj je rozložený ten systém elektrického pohonu. Takže jak se říká, elektrický pohon je výhodnější, protože je podstatně jednodušší. Není tomu tak. Jo? Tady to byl prostě dvoutaktní motor ze skutru Hondy a elektrický motor od Bosche. Ten elektrický systém toho elektrického pohonu je výrazně složitější. Jo? A musí se tam hlídat podstatně víc věcí. Takže to je jenom taková zase odbočka. A potom důležitá odbočka, a ta, asi ta nejdůležitější podle mě, tak já si nezakládám příliš na tom, že jsem jako takovýhle elektromobil vymyslel, ale zakládám si na tom, že jsem do toho týmu, který na tom pracuje, sehnal naprosto úžasný lidi. Například přípraváře výroby z jedné nejmenované české automobilky, šéfku robotiky z téže automobilky a další. A kteří říkali, jako si to celý prolezli samozřejmě, a řekli jako, jo, tak tohle to je jediný auto, elektromobil, který dává smysl. Protože ty elektromobily také, to jako vždycky zdůrazňuju v diskuzích o elektromobilitě, tak říkám, že prostě současný koncept elektromobility je prostě naprostá blbost. Jo? Protože ty automobilky to stavějí stále jako stavěly ty auta, ale jenom prostě vyměnili pohon. Ale protože ty auta jsou veliký a veliký, tak musí mít veliký a veliký baterky, takže to bude hodně žrát, takže ty baterky musí být větší a větší, takže to celá tato koncepce je prostě pitomost. Takže proto ty moje elektromobily začínají na nějakých 80 kilech čisté hmotnosti a jako ten nejlepší podle teda jako prognóz počítače by se měl pohybovat na váze 250 kilo, včetně baterek, motorů a převodovek a tak. Jo, takže tohle to je podle mě jako dost důležitý akcent, jako prostě nemůžeme vyrábět auta elektrický tak, že vezmeme auto, který samo o sobě váží 1,5 tuny, a narveme do ní ještě další půl tuny baterek a ještě nějaký vidící systémy a tak a dostaneme se na nějakých hezkých 2,5 tuny a budeme se divit, že to strašně žere a jako, že vlastně nemáme tu elektriku kde vzít a nestíhá se to nabíjet a tak podobně. Jo, takže tohle jsou takové moje teze o tom, jak by ta elektromobilita mohla vypadat. Jo? Takže to asi jenom tak. Potom ještě, když tak, jestli bude chvilinka, tak ještě pak můžu pohovovit o pohonu na vodík. To je taky zajímavé. Tetele. Děkuju, Flipře. Zeptám se tě, ty elektromobily měly teda nějakou baterku, protože já vím, že už když jsme se bavili o elektromobilech minule, tak si zmiňoval, že na začátku 19. století nebo na začátku 20. století tady elektromobily existovaly. Dokonce, když jsem byl nedávno na přednášce v protivínském pivovaru, tak tehdy majitelé protivínského pivovaru Schwarzenbergové si údajně na zavážení pivovaru jeden takový elektromobil pořídili. Byla tam teda nějaká baterka nebo v čem to spočívalo? Ano, samozřejmě byly tam normálně trakční olověné baterie. Konec konců rozvážkovou dodávku s těma bateriema vyráběla i Škodovka za první republiky. Jo? A měli tam to jsem si taky zase říkal, já jsem genius. Vymyslel jsem, jak se budou vyměňovat baterky. Prostě přijedeš na benzínku,
vytáhneš baterku, dáš tam jinou. Hotovo, za 2 minuty jsi hotový. A tak, jak jsem to takhle studoval, tak přesně tenhle ten systém měla vymyšlená i Škodovka v té republikové době. Tam tu teda samozřejmě, protože ty olověné baterky jsou teda dvakrát až třikrát těžší než litiovky, ale zase tolik nehozej, tak tam to museli vyměňovat hudlíkem, ale jako prostě tyhle ty systémy, to už bylo všechno, to už je všechno vymyšlené. Jo? Takže a těch elektromobilů jako bylo fakt jako spousta. Dělal to tady můj soused Porsche, jo, tak ten taky, že stavěl ten elektromobil 4x4, že měl v každém kole nadspaný elektromotor. Jo, a spousta, jako ten vývoj se jako nikam zásadně nepohnul za těch víc jak 150 let. Jo. Tady se to prostě jenom vylepšuje a řekl bych, že mnohdy to ani není směrem k lepšímu, jo? Protože ty litiovky, třeba, já tady mám, to kdybyste to tady viděli, to vám nebudu ukazovat ani, tak já tady mám roztahaný prostě asi 5 battery packů různých typů, jako všechny by měly mít zhruba stejný výkon, a jako a prostě testovali jsme je na všechny možné způsoby, jako co to s nima udělá, když to je zajímavý, třeba litiovky, když je prostě měsíc nebudete používat, lionky klasický, tak prostě po měsíci tak jste na nějakých 30% kapacity. Jo? Takže si představte, že pojedete na dovolenou. Takže jdete do Prahy na Ruzyni, tam odložíte auto do parkoviště, pojedete na 3 neděle, já nevím, na Maledivy, pak se vrátíte a budete mít prázdnou baterku. Jo? Podle, s tím se, to jsou věci, s kterýma ani výrobci, jako ani prodejci, jak si radši nekalkulujou. Jako, jo, tohle je úplně výborná baterka, akorát si nesmíte dlouho parkovat. To samé ty parkovací ty garáže, jo, to už tady taky bylo zmíněno. Jo, tam jako prostě, když vám tohle to bouchne, tak já mám kamarády hasiče, tak no, to je jako maximální průser, jo, protože tam se jako nedostanete s nějakou těžkou technikou a teďka ještě byste tam měli přitáhnout kontejner, který má, já nevím, myslím, že 5 tun vody. Tu vodu do něj musíte najít, do toho musíte uložit to auto, pak to celý musíte vytáhnout, nechat to v tom, já nevím, týden nebo kolik říkali, jo, a pak ještě furt není jistý, že to zase znova neschoví, protože ten kyslík, ten nutný hoření, tak ty si ta baterie jako z té chemické konstrukce prostě vyrábí sama. Takže může hovět i pod vodou úplně v pohodě. Jo? To samý ještě jeden důležitý aspekt, jsou z toho na prášky úplně všichni prodejci aut, protože a aby mohli prodávat elektrický auta, tak musí mít v prodejně v servisu, musí mít zvláštní sekci pro tyhle ty elektroauta, musí mít zvláštní sekci pro servis elektroaut a musí mít zvláštní sekci na hašení elektroaut. Jo? Což se samozřejmě, třeba byla tady akce jako Cadillacu, který jako nabídnul svým prodejcům, jako buď to budete prodávat naše elektromobily, a nebo vám prostě vyplatíme nějakou, já nevím, jaká částka to byla, jako jestli $1 milion nebo kolik, a jako prostě končíte. No a jako 30% těch prodejců jako řeklo, tak my radši končíme, jako než podstupovat tohleto delirium, tak jako
tak to se na to radši vybodnem. Jo, takže ještě něco, nějaký dotazy, kdyby byly odborné, tak můžu posloužit. Filipe, díky. Já si myslím, že ty nejdůležitější dotazy nebo ty nejdůležitější souvislosti s elektromobily už si zmínil, takže dáme prostor teďka Karlovi, Lubošovi, no a pak se dostaneme zřejmě k těm pozitivním zkušenostem s tím, co děláme pro naši přírodu, pro naši krajinu a pro to, abychom tady nebyli zavaleni odpadky. Karle, máš slovo, na chvilku si odpojím kameru, ale poslouchám tě, neodcházím. Tak, dobrý večer, zdravím vás. Ano, bavíme se i jako, že jak Brusel do toho zasahuje, ale stejně jak do toho zasahuje Brusel, může do toho zasáhnout i příští vláda. Teď, když řekne, že prostě budete mít třeba auto starší jak 20 let, budete muset víc chodit na STK, bude se vám všechno prodražovat a tak. Ale hlavně to vidím tak, že prostě trh se přizpůsobí tomu tak, že lidé už nebudou vlastnit auta, ale spíš bude normálně běžnější, že víc a víc lidí bude mít auta na takzvaný operativní leasing a bude to mnohem jako běžnější. A chtěl bych to dokončit tak jakože pro někoho optimisticky, že jako upřímně vůbec se nebojím toho, že tady do 10 let vyroste, že tady všude budou elektronabíječky a všechno pojede, protože reálně v tomto státě se za 30 let nepostavila ani normální dálnice, takže jako v tomhle bych byl v klidu a to je vše. Tak, dáme slovo Lubošovi, určitě to, co jsi zmínil, nějaké šrotovné nebo něco, jakým způsobem by chtěla česká vláda na pomoci tomu, aby došlo k přechodu na elektromobily. To je taky určitá varianta. V minulosti jsme zaznamenali šrotovné jako něco, co mělo ekonomiku podpořit. Dneska, pokud by ke šrotovnému došlo, tak by to určitě nebylo z toho důvodu, že by se vláda snažila v ekonomické recesi pomoci našemu automobilovému průmyslu, ale že by skutečně sledovala nějaké jiné cíle, a to je přechod na ty elektromobily nebo případně na výrazně citlivější nebo méně náročné automobily z hlediska produkce CO2. Samozřejmě tohle to naše vláda udělat může. Po tom, co se tady dělo v předchozích 2 letech, můžeme mít velké ekonomické problémy. A nakonec debata, která bude na téma bráníme vaši peněženku příští týden, tak ta určitě souvislosti Green Dealu, ekonomiky a toho, co nás všechno může čekat po té stránce hospodářské, tak ta bude zmiňovat, protože zvláště náš stát je mimořádně závislý na produkci ať už automobilů nebo automobilových dílů. Ten autoprůmysl, ten automotiv je tady mimořádně hodně vyspělý, takže všechno, co se bude dít v souvislosti s automobily, se netýká jenom těch motoristů, ale určitě i zaměstnanců těch všech továren a nakonec zaměstnanců i těch čerpacích stanic, které dost možná přestanou fungovat tak, jak jsme byli zvyklí, že tady fungovaly v posledních asi už 100 letech. Luboši, máš slovo a pak už přejdeme k té pozitivní inspiraci na závěr a na dobrou noc. První čerpací stanice vznikla v roce 1920 v Praze na Vinohradech a založili ji bratři Zikmundové, kdybyste to jako náhodou nevěděli. Tak, děkujeme, Filipe. Tak, já jenom pár poznámek a skončím teda pozitivně, to už tady mám připraveno taky. Naprvé jenom děkuju panu kolegu Fliprovi za ten historický vývoj, protože to podle mě pěkně ukazuje, jaký to má smysl a jak je ten vývoj pestrej a vlastně ubírá se různýma cestama, když je zachovaná nějaká svoboda myšlení.
a ty tvůrci jsou ty prostě vizionáři, kteří chtějí pomoct lidstvu, dostat ho někam dál a zároveň na tom vydělat spoustu peněz, ale chtějí ty peníze vydělat tím, že opravdu vymyslejí něco, co dává smysl, ne že se přisajou na státní penězovody a začnou sosat dotace. A pouze tehdy, když je svoboda myšlení a fungují nějaký základní tržní principy, tak je možný, že ty nový vynálezy opravdu posunou ten vývoj dopředu a přijdou ve chvíli, když jsou opravdu potřeba. Jo? Já si myslím, že momentálně samozřejmě i z hlediska vlastně využitých zásob fosilních paliv, tak zatím elektromobily potřeba nejsou a pouze se plýtvá silami na něco, co sice může být dobrý vyzkoumat to do šuplíku, ale ta jakoby reálná smysluplnost je podle mě diskutabilní. A je tady zase druhý problém, že samozřejmě dneska je ten vývoj motivovaný nikoliv potřebama trhu, ale potřebama politiků, potřebama státu. A takže to nikdy nepůjde tou správnou cestou, tím si můžeme být asi úplně jistý. A tak se nikdy nedočkáme nějakého moderního, opravdu efektivního elektroauta, protože vlastně o nějakou efektivitu tady vůbec nikomu jako nejde. Že jo? Nakonec já si myslím, že až se podaří státům a politikům a aktivistům zbavit se aut na spalovací paliva, tak nakonec budou zakázaný i ty elektromobily a najdou se nějaký záminky, jakýkoliv. Už dneska se mluví o tom, že uhlíková stopa vlastně výroby a provozu elektroauta je ještě prostě vyšší než takzvaná uhlíková stopa u standardního auta na spalovací motor. Takže oni nakonec přijdou i s tím zákazem těch dalších aut a právě proto, že tím cílem není prospět lidem, ale co nejvíc ponížit člověka, zbavit ho technologií. No a nějaký pozitivní závěr. Já si myslím, že samozřejmě všichni jsme součástí přírody. Člověk je součástí přírody. My jakožto lidský druh jsme produktem přírody. A to naše okolí, který vytváříme, je ve své pravý podstatě příroda taky. A stejně jako jakýkoliv živočišný druh v závislosti na svým stupni vývoje, tak využívá to svoje okolí k tomu, aby mohl přežít. Tak my ho prostě využíváme taky a děláme to svoje okolí lepší prostě pro nás, aby jsme my v té přírodě, v té prostě realitě mohli žít. A ta naše činnost nikoliv, že poškozuje planetu, to je prostě chiméra a lež všech možných zelených aktivistů a různých Gret Thunbergových, že my poškozujeme přírodu, ne, my děláme přírodu kolem nás lepší pro nás, děláme ji lepší pro člověka. A pouze ta naše činnost, dlouhodobá činnost našeho vlastně druhu, tak způsobila to, že pro člověka není dneska příroda vlastně hrozba, není to náš nepřítel, není to náš soupeř, ale my se můžeme té přírody prostě těšit a mít z ní užitek nejenom ten vlastně materiální, který je vlastně důležitý, ale i ten, řekněme, rekreační a že se fakt z té přírody prostě můžeme těšit. Což mám takový pocit, že vlastně v historii nikdy tak masivně nebylo, protože lidi měli nejprve spoustu práce s tím, aby vůbec vlastně uhájili holý život. A ta příroda byla do značné míry nepřítel. A pokud my se vzdáme toho našeho pohodlí, toho našeho technologického způsobu života, tak se může krásně stát, že se opět dostaneme do té fáze, kdy ta příroda pro nás bude prostě hrozba, protože nebudeme mít ty technologie, aby jsme ji dokázali čelit. Takže moje pozitivní poselství na závěr je, že podle mě my přírodu neníčíme, my děláme přírodu bohatší pro nás, pro lidi. Ahoj. Luboši, děkuju. Dostáváme se, a ty už si to pěkně zakončil, dostáváme se k tomu, o čem jsem trošku mluvit chtěl i já, protože ty jsi zmínil, jakým způsobem je náročná výroba takového elektromobilu,
podle nějakých výpočtů asi 2 roky starých, výroba elektromobilů je stejně náročná na zdroje jako provoz průměrného automobilu s průměrnou spotřebou po dobu 15 let. Takže na to, aby se přírodě vrátilo to, že se tady vyráběl elektromobil, tak by měl mít trvanlivost 15 let. A protože baterie vydrží jenom 8 let, nebo je záruka na 8 let, tak se zdá, že zatím je v podstatě elektromobil neekologický a je daleko náročnější na výrobu a na tu svoji funkci než klasický spalovací auto nebo auto se spalovacím motorem. Takže pro mě to poselství je právě takové, že některé věci není potřeba vyhazovat, protože i když máme auto, které evidentně trvanlivé není a elektromobil s nízkou kapacitou baterie prostě nebude pojízdný, on nenastartuje, tak pak je tady řada dalších jiných věcí, které se nemusí odkládat do starého železa. Myslím si, že je to typická záležitost, zejména pro nové generace, pro ty mladší generace, že když se něco rozbije, tak už se to neopravuje, zkrátka se koupí něco nového. A tak, jak dříve všichni Češi byli kutilové a uměli si věci opravovat, protože byl nedostatek zboží na trhu a nemohli si v případě rozbití koupit novou televizi, nový jiný spotřebič, tak dneska většina z nás šahá po tom jednoduchém řešení, ale tím pádem nemáme možná nárok na to ozývat se s nějakými našimi přáními, jak ostatní by měli být ekologičtí, jak by měli chránit krajinu, protože pokud my jsme tak pohodlní, že místo toho, abychom si věci opravovali, abychom delší dobu používali nábytek, delší dobu používali spotřebiče a tím pádem nebyli nároční na výrobu nových věcí, tak prostě ty věci snadno nakoupíme na e-shopu a objednáme nové. To stejné bych řekl, že souvisí s tím plýtváním jídlem, protože dřív se zdaleka tak jídlem neplýtvalo. Dnes nejrůznější hygienické normy zakazují vynášet ze školních jídelen zbytky, zakazují z restaurace vynášet zbytky, a tím pádem řada restaurací tohleto opravdu striktně dodržuje, stejně tak ty školní jídelny, hodně jídla se vyhodí, a přitom jsou tu pořád lidi, kteří na tom nejsou tak dobře a takovým jídlem byl nepohrdli a určitě, pokud bychom přemýšleli o efektivním využití toho jídla, tak bychom našli nějakou cestu, jak tím jídlem neplýtvat. Podobně mě třeba ještě napadá, že ekologičtí aktivisté, kteří se opět začali scházet v pátek a jak říkal Luboš správně, jsou to ekologičtí záškoláci, ty páteční, tak my jsme se tam na těch jejich akcích scházeli 2 roky zpátky, poté přišel COVID, akce přestali dělat, už nebyl problém v tom, že by tady hořela planeta, teď už zase hoří a tím pádem je třeba jim říct, že je období sklizně jablek a pokud by chtěli pro krajinu něco udělat, mohou například podél silnic sbírat spadená jablka, ty se dají použít na mošt a určitě se dá tady tato přirozená úroda nějakým způsobem využít. Stejně tak můžou vyrazit, teď už asi ne, ale příští léto na borůvky, na maliny, tak aby ty plody, které nám naše příroda dává, tak aby jsme je dostatečně efektivně využili. A nemuseli jsme sem dovážet plody napříč celým světem a spotřebávat přitom ten ošklivý kysličník uhličitý. Karle? Jsou všichni jiní chodit do lesa na borůvky, ty vole. Já jsem byl a jsem sbíral. Na to jsme chodili 2-3krát. Ale lidi jsou líní a pohodlní. Ale tak mohli by třeba místo těch pátečních schůzí na náměstích by mohli vyrazit takhle na ty borůvky. Třeba za rok v červnu, to si myslím, že už borůvky budou.
by mohli, tak by mohli vyrazit. Ještě jako lidi vydržou. Zítra je svatého Václava, bude 28. září, takže i houby Václavky pořád ještě by měly růst, takže i na houby by mohly vyrazit. Ty se taky dají dobře spotřebovat. Je to potrava, která není tak moc trvanlivá, takže je potřeba to sbírat teď. V lednu už bude pozdě, takže třeba v pátek, pokud budou mít další nějaký protest, možná, že by Luboš mohl zase vyhledat jejich nějakou přítomnost, aby se spolu pobavili, protože minule to byla mimořádně veselá zkušenost, když teda odpůrci spalovacích motorů chtěli Lubošovi spálit jeho transparent. Zítra se jde na Kena, zítra se jde na ministerstvo zdravotnictví, Libore. Zítra. Zítra cože je zítra? Zítra je demonstrace, ne demonstrace schválení, zítra je otevřený den dveří na ministerstvo zdravotnictví, tam jsou spousta lidí, tam jde se podívat na pana Kena. To si to s ním vyříká. Aha. Dneska o tom varovali a ČT, že tam budou příznivci volného bloku, budou tam dělat bordel. To jsme v Čechách. No. No tak bordel tam v první řadě dělá poslední dva roky ministr zdravotnictví, ať už se jmenuje jakkoliv. Přesně tak. Ale to už by bylo asi zase na jinačí debatu, tak já se pro jistotu podívám, jestli se někdo nehlásí o slovo. Flipper má ruku zvednutou, nevím, jestli je to pozůstatek. Ne, to a jestli není, tak můžu. Tak, já předtím, než ti dám Flipře slovo, tak se zeptám všech ostatních, jestli náhodou nechtějí dostat prostor pro nějaké závěrečné vyjádření. No a pak už bych ti vlastně slovo dal, protože by si se s náma opět mohl rozloučit. Karel se o slovo hlásí a druhý Karel taky, takže prvně Karel Brněnský, potom Karel Pražský, ať jdeme podle abecedy. Ano, prosím. Tak nezapomeňte, že ve středu na Prima CNF 8 bude Libor. To jsem chtěl říct taky. V debatě. A ve čtvrtek žlutý pes v Brně, takže přijďte. To jsem a kdo tam všechno bude Libore? Kým se tam můžou lidi setkat ve čtvrtek? Ve čtvrtek určitě bude Zuzana Majerová v Brně, bude tam David Hanák, lídr, bude tam Zdeněk Koudelka, dvojka jihomoravské kandidátky, takže minimálně ti kandidáti, kteří jsou z Jihomoravy, tak budou přítomní. Já přítomný nebudu, mě čeká diskuze na televizi Seznam, kde bude ještě nabitější diskuze než ve středu. Ve středu se budu bavit s Robertem Šlachtou, Janou Černochovou a panem Lipavským z Pirátské strany, se kterým to bude určitě veselější, než by to bylo s Vítem Rakušanem. Ale Vít Rakušan nebo Bartoš na mě budou čekat právě v ten čtvrtek, kde konkurence bude velká. Schillerová, Fiala, Bartoš, Lomeno, Rakušan, Okamura, Šlachta, Hamáček, Filip. To bude určitě velice zajímavá debata. 18 hodin 25 minut na Seznam zprávách ve čtvrtek a ve 20 hodin 15 bude ta středeční, kde můžete i hlasovat, tak jako jste hlasovali včera. Celkem úspěšné to hlasování bylo. Tak teď doufám, že když budem čtyři, tak čtvrtý neskončím, tak jako Zuzana Majerová skončila včera čtvrtá. Jirka se hlásí o slovo, Jirko. Jenom v rychlosti k tomu Karlovi. Budou tam na tom Dominikánském náměstí v Brně ve čtvrtek oba naše petiční stánky a já mám pocit, že Karel je možná někde, není úplně z Brna, tak ještě předtím pravděpodobně od 12 nebo od 1 budeme mít stánek postavený v Ivančicích a odtamtud budeme přejíždět do Brna na Dominikánské náměstí na koncert Žlutého psa. Takže pokud by pro někoho bylo blížší stavit se za námi do Ivančic, tak může. A abych teda jakoby navázal na téma a netvářil se, že tu dám jenom reklamu, tak na všech našich stánek je možné podepsat petici spalovací motory v našich autech chceme, kterou pořádá Mojmír Mikuláš a jeho společnost Jedeme autem, takže abych byl v rysu, tak petice za spalovací motory je možné podepsat na našich stáncích na Jižní Moravě. Tam přijde podepsat i Fiala, přijde. Tak, díky moc za doplnění. Petr Fiala určitě podepsat nepřijde, ten už se smířil s tím, že o spalovací motory přijdeme, takže
ten už nic podepisovat nebude, ten už prošel tím smířením. Já jenom no rychlosti a... teda k tomu Petru Fialovi, pardon, řeknu, že my už jsme ho oslovovali, protože jsme ho potkali v Brně a nepodepsal. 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 Asi spalovací motory nechce, protože... A co vůbec říkal? Říkal něco? Já se přiznám, že já jsem u toho osobně nebyl, byli u toho kolegové, já jsem přišel něco později na stánek, takže to znám jenom z vyprávění, ale viděl jsem ho, že chodil kolem stánku, protože tam měli jaký nějakou svou akci, takže jako rozhodně jako věřím tomu, že to bylo přesně takto, protože kolegové jistě jsou dostatečně vtipní na to, aby ho oslovili. Jo, takhle. Kdykoliv se někdo takhle naskytne a nepodepíše vám důležitou petici za větší svobodu, tak z toho dělejte záznam. My jsme takhle berouně trolili Šlachtu, který nám nepodepsal petici za záchranu koruny, takže od té chvíle je jasné, že Šlachta si přeje euro a už mu to nemůže nikdo odpárat. Šlachta chce? No, včera říkal něco jiného. Včera vůbec některé odpovědi byly hodně zajímavé. Uvidíme, co mi bude říkat ve středu. Téma bude bezpečnost, tak se budeme bavit i o množství peněz, které do bezpečnosti proudí, o tom, kdo má jakou rentu a jestli je to v pořádku, že ty náčelníci mají tak vysoké renty v době, kdy nejsou peníze na to, aby vojáci měli na boty a na jinou běžnou výzbroj. Tak, ale to už jsme opravdu hodně odbočili. Příští svobodná hospoda bude ekonomická, což souvisí nejenom s Green Dealem, nejenom se svobodou, nejenom s dotacemi, nejenom s bezpečností, která je důležitá pro prosperitu. Samozřejmě to souvisí i s daněmi. To je jedno z ústředních témat, které svobodné definuje nízké daně, bohatí občané. Zkrátka budeme bránit vaši peněženku a o tom se tu budeme bavit za týden. No a teď už Flipper a jeho závěrečné slovo. No, tak. Já pustím písničku místo tebe. No, samozřejmě, že skončíme s písničkou, to jako je úplně jasný. A vybral jsem vám, víte, já jsem provozoval dvě rádio, takže jako, tak jako mám s tím nějakou zkušenost, jak navázat na téma písničkou. Takže už nebudu povídat, ještě jsem vám chtěl, ale k tomu už se asi nedostaneme, ještě jsem chtěl vyprávět o vývoji automobilů na vodík, ale tak to třeba zase někdy jindy. Kdy budeš mít hotový to elektromobil? Cože? Kdy bude hotový ten elektromobil, tak odhad. Ten už je hotový, ten už stojí tady v garáži. Jo, jo, dobře. A zatím jsme se dostali k definici, že to je jízdní kolo s pomocným motorem, protože tak nemusí mít ABS a airbagy a všechny tyhle ty opičárny okolo. Jasně, jasně, jasně. Takže je to jízdní kolo s pomocným motorem. A když budete někdo chtít, tak si mě najdete na Facebooku a mám tam na to stránku a tam... A můžu k tomu vyhlásit soutěž, jestli chcete. Hádejte, kolik váží palubka. Kompletní palubka, včetně audiosystému, s Bluetoothem a s podobným opičárnou. Bez volantu a bez páček, ale jako palubní deska prostě. Displeje, audio a ovládací tlačítka. Kdo to uhodne, dostane klíčenku. A myslel auto, vole. No tak, hele, tak to zase tolik na rozdávání nemám, jo. Ale tak dáme dostane... velkou výrobu, nebo ne. Klíčenku s logem mýho auta, jo. Jmenuje se to Rex Stream, s pomlčkou. Jo, jo, jo. Takže, to je teda jako na konec o elektromobilitě, nebo ne konec, ale jako na závěr naší diskuze o elektromobilitě. A teďka, když jsme tady jako se bavili o budoucnosti, co nás čeká a nemine, tak tady vám pouštím písničku ve verzi od skupiny Vision, nebo Visage, nebo oni jsou tu trochu Francouzi, takže nevím. Ale
Ale co nás čeká? Děkujeme, jsme Čechy, dáme, že Česky. Takže nedáme si už nic, rozloučíme se ve 22 hodin a 22 minut, startuje premiéra toho rozhovoru, o kterém jsem mluvil. A já jenom ještě tady rychle odpovím jedné naší sledující. Nejsem synem Radka Vondráčka, nemějte strach, nemusíte se tohodle z toho zpříznění bát. No a ještě informace k výsledku naší ankety. Anketu ukončuji. 107 lidí má řidičský průkaz na osobní automobil, 25 ne, to znamená 81% těch, kteří dneska hlasovali v rámci naší ankety, tak se přihlásilo k tomu, že automobil řídit může, že má řidičák, takže je to asi víc než polovina. Tak, teď už dobrou noc a kdo ještě si chce dát přídavek, docent Pokorný a 5,5 minuty o tom, zda má větší vliv CO2 na naší krajinu, na teplotu, nebo jestli jsou to lesy a stromy a vodní pára. Dobrou noc. Dobrou noc. Ahoj všem. Dobrou.
Dobro.